vás u dalšího dílu Cukrflý podcastu. Dnešním hostem je moje skvělá, dá se říct nejlepší kamarádka Hanča Valášková, kterou uh, můžete znát třeba z našeho Cukrflý programu nebo z našich Cukrflý workshopů a nebo taky uh, z našeho podcastu, protože Hanča už tady byla dvakrát v těch předchozích, uh, předchozích dílech jsme se bavili o emočním jedení a o hypnoterapii. Hanča je Hypnoterapeutka, která praktikuje RTT metodu. Hanit, co je to ta RTT metoda? Tak já moc děkuji za pozvání. A RTT terapie je vlastně, ta zkratka je pro Rapid Transformational Therapy, neboli Rapidní transformační terapie, a je to forma hypnoterapie, kterou vynalezla Marisa Peer, což je britská hypnoterapeutka, která pracuje s klienty právě pomocí hypnozy. A to jsme hodně probírali v tom, v tom minulém podcastu, vlastně jak ta terapie celá funguje, tak uh, asi se tím tady dneska nebudeme úplně zdržovat. jo. Ale uh, to je asi tak, to je tak všechno. Jinak já pracuji s klientem mám právě pomocí téhle techniky, nebo využívám ještě různé další techniky, jak právě pracovat s myslí a zbavit se nějakých otravných myšlenek a emocí. A o tom přesně bude i ten dnešní podcast: o tom, jak pracovat smyslí, jak umět zpracovat emoce a taky jak pracovat se strachem. Haní, ty jsi chtěla ne na závěr, ale hned na začátek říct takové své poselství, tak můžeš ho divákům sdělit? Já jsem chtěla, aby dneska všichni poslouchali hlavně srdcem, protože já jsem vždycky dřív hledala řešení na svoje problémy nebo trable venku. A, a takovou dlouhou cestou jsem se dostala k tomu, že to máme vlastně všechno, všechno uvnitř sebe. A chtěla bych, aby všichni dneska už poslouchali s otevřeným srdcem a věděli, že to, co hledají v tomhle podcastu, tak už mají v sobě a že je jenom potřeba to objevit a být si toho vědomí. Ten poslední podcast jsme natáčeli už více než před rokem. Co se u tebe za tu dobu změnilo za ten rok? Tak natáčeli jsme to loni někdy, myslím, v únoru a já jsem to tam nezmiňovala, ale vlastně od, od roku 2019, od podzimu, jsem ukončila desetiletý vztah a, a přestěhovala jsem se do Anglie, vlastně přímo na přelomu, a než začal koronavirus. Tak vlastně na začátku února jsem se přestěhovala do Anglie se svým současným snowbencem a bylo to pro mě, byla to pro mě velká výzva, i co se týče právě práce s myslí, jak vlastně se tam začít cítit doma, jak si, to tam, jak si na to zvyknout. A i pro mě byla velká výzva vlastně ukončit ten desetiletý vztah a, a začít něco nového. takže to je takový moje... Taková, taková, takový můj velký posun, kdy jsem se naučila nebejt tak urputná a neřídit všechno, protože já jsem vždycky v životě chtěla mít všechno strašně pod kontrolou, což teda pořád mám a určitě je to celoživotní cesta, ale zlepšila jsem se, tom, zlepšila jsem se v tom naprosto významně a díky tomu jsem si právě dovolila udělat tyhle velké změny a odjet do té Anglie, přestože to na začátku nebylo, nebylo vůbec lehký. Já věřím, že... Tento problém, nebo ne problém, ale tuto věc, že se člověk stěhuje do nového prostředí, ať už chce nebo musí, tak řeší spousta našich posluchačů. Co bys uh, doporučila člověku, který se takhle je třeba donucen se přestěhovat, a musí si zvykat na to nové prostředí, co to by pomohlo? Pro mě bylo hrozně zásadní vlastně chápat, že na začátku jsem se tím hodně trápila, bylo to pro mě velká výzva a uvědomovala jsem si vlastně sama na sobě ty vzorce, v jakých naše mysl běžně funguje a to je soustředit se na to, co ztrácíme nebo na to, co je ta naše komfortní zóna, že z ní vlastně vystupujeme a Potřebovala jsem se přeorientovat na to, co, co tím získávám, proč to dělám a opravdu vlastně tu první fázi, kdy já jsem se tam přestěhovala někdy 20. února a pak vlastně jsem měla letět zpátky v půlce března, ale už jsem neletěla kvůli covidu. Tak na začátku jsem se ty první čtyři měsíce, než jsem se vlastně poprvé přijela v červnu nebo v červenci 2020 tak jsem se tam hrozně trápila. Bylo to pro mě opravdu, opravdu velká výzva a hodně jsem tam brečela, že se cítím sama, že najednou je to pro mě úplně nový a i přesto, že jsem vedle sebe měla úžasného partnera, kvůli kterýmu jsem se tam teda rozhodla jít, tak to vystoupení z té komfortní zóny pro mě bylo strašně těžké a vlastně jsem si uvědomila, že se soustředím pořád na to, co nemám a dostatečně se nesoustředím na to, co, co tam má místo toho a Uh, pak se mi vlastně zdál sen, to bylo pro mě takový hodně zásadní, protože jsem tak nějak prosila o to, ať si tam líp zvyknu a je mi tam líp. A zdál se mi sen uh, v tu noc, kdy jsem nad tím takhle přemýšlela, uh, že jsem vlastně zpátky, že jsem uh, do toho vztahu vlastně nového nešla a že jsem zůstala v tom původním vztahu, ze kterého jsem vlastně kvůli Simonovi. Odešla a zdál se mi sen, že je že všechno přistarým a že mám všechno, teda, co vlastně mi tam chybí v té Anglii. A v tu chvíli jsem se probudila z toho snu s Brekem a vlastně se strašnou touhou to změnit a být v té Anglii vedle, vedle svého muže. A v tu chvíli vlastně jsem si uvědomila, že se potřebuji soustředit na to, co mám a projížděla jsem si i fotky z těch čtyřech měsíců, které byly krásné, protože jsme zažili spolu mnoho hezkých věcí, které vlastně člověk uh, nemá, uh, nemá sílu vnímat v tu chvíli, kdy se soustředí na ty zavřené dveře a je potřeba si začít koukat jiným směrem. Takže vystoupit z té komfortní zóny a, a hledat to, co je dobře. Já vždycky, když o tomhle mluvíš, tak si vzpomenu na rok 2017, kdy jsme byli společně na Havaji, kde vznikala druhá cukrový kuchařka. A když jsme se vraceli, tak jsem ti říkala, že si nedovedu představit, že bych musela po zbytek života žít v Čechách. A ty jsi mi na to řekla, že si nedovedeš představit, že bys v Čechách nežila. A nakonec to dopadlo tak, nebo alespoň prozatím, že ty se přestěhovala do Anglie a my jsme koupili pozemek a teď už je sklad na Šumavě, takže to vypadá, že my v Čechách zůstaneme a ty zase v Čechách nezůstaneš, budeš žít v Anglii, tak je zajímavý, jak ten vesmír někdy funguje. Je to tak, no, kdyby mě někdo řekl vlastně ještě na začátku října 2019, že za měsíc potkám někoho, někoho jiného, budu se stěhovat do Anglie, najednou budu mít osmiletou dceru ve střídavý péči, vlastně, kterou má partner a budu mluvit anglicky celou dobu a přijde COVID, tak, tak by mě to přišlo jako na prostý sci-fi. Ty už si tady několikrát zmínila COVID, ono je těžký se v dnešní době v jakýmkoliv rozhovoru vlastně tomuto tématu vyhnout. Jak pro tebe, nebo jak jsi vnímala ten více než už rok pandémie, co ti vzal, co ti dal pro mě, já jsem vždycky byla člověk hodně sociální, to znamená, že jsem kolem sebe měla vytvořenou. Obrovskou skupinu přátel, a, a to pro mě byl můj domov. Takže uh, já jsem i člověk, který je, miluje svoje zvyky, takže já jsem tady v Praze chodila pořád do stejné restaurace, na to stejné jídlo, pořád dokola, a, a to byla taková ta moje komfortní zóna. Takže vlastně mi to ukázalo, uh, že se potřebuji spolehnout víc a víc sama na sebe a najít tu sílu v sobě, kterou jsem vlastně dřív cítila z toho, že mám kolem sebe, mám kolem sebe lidi, o kterých se můžu starat a naštěstí ty přátelství jsme udrželi krásně, že jsme si pořád volali, ale to, že jsem tam byla najednou sama, že jsem tam najednou byla zavřená, tak pro mě bylo zásadní v tom, že jsem, že jsem se potřebovala naučit spolíhat vlastně víc sama na sebe a našla jsem i asi větší víru v to, že nás něco nějakým způsobem prostupuje, převyšuje a obklopuje a, a začala jsem, začala jsem se ne, víc, víc jsem se nechala vést a mít, mít jsem ty věci. Začala, začala kontrolovat a... a to pro mě bylo asi nejzásadnější, vlastně ta izolace tam, že jsem se opravdu definitivně, bych řekla, zbavila strachu ze samoty, který pro mě mě provázel celým mým životem od dětství a byl pro mě naprosto zásadním tématem, který jsem potřebovala zpracovat. Různé formy strachu provází spoustu z nás. Proč si myslíš, nebo proč je tomu tak, že naše mysl se stále upíná na to, co by se mohlo stát? většinou teda negativního, než na to, aby myslela na to pěkné nebo rovnou vlastně hledala řešení těch případných problémů. Tak proč tomu tak je? Je to z jedné části, je to vlastně zvyk, že jsme opravdu naučeni z bezpečnostních důvodů hledat kolem ty problémy, které se snažíme neustále řešit, ale v dnešní době bohužel si můžeme vybrat být naprosto obklopení problémy neustále od rána do večera. Stačí zapnout zprávy, podívat se, podívat se na sociální média a můžeme si vlastně z životu udělat obrovský drama a je to, je to i návyk, je to i zvyk, že naše tělo opravdu je zvyklý na určitou dávku nějakých, nějakých emocí, které potom v tom těle mají biochemickou reakci a jsme zvyklí na svoji dávku hněvu, na svoji dávku odsuzování, na svoji dávku strachu za ten den a je, je to takový trik postupně se naučit vnímat vlastně to, co je dobře a nesoustředit se tolik na to, co je špatně, protože jinak vlastně máme tendenci na krásným dnu, kde je všechno dobře a jedna věc se stane špatně nebo nás někdo skritizuje, tak máme tendenci se na tu jednu věc upnout a vlastně rozprostřít to úplně přes celou naší mysl a a mít ji tam na billboardu, a vlastně nic jiného, nic jiného nevidíme. Takže je to takový bezpečnostní zvyk, a je potřeba vysvětlit naší mysli, že je bezpečný a že je v pořádku se nesoustředit na problémy, ale soustředit se na to, co je dobře, a na to řešení, a být šťastný, dovolit si to. Uh -huh. uh jak tedy věc těch zétých kolejí. Spousta lidí má tento zvyk už od dětství. Já si třeba pamatuju, že každý víkend, když jsme jezdili domů z výletu, tak jsem v autě měla strach z toho, že nezaparkujeme, protože táte vždycky už po cestě domů říkal, že nebude určitě místo. A samozřejmě nebylo. A třeba Adam, můj manžel, ten funguje tak, že někam jede a ví, že tam to místo bude a vždycky zaparkuje. Neříkám, že vždy plně legálně zaparkuje, ale vždycky to místo najde. Tak je potom samozřejmě náročný, když člověk vyrůstá v tom, že je stále upozorňován na to, že může se něco stát a že se třeba něco stane, tak jak z těch zajetých kolejí potom vyjet? Je potom důležité vlastně si uvědomit, v jaký identitě žijeme a často zjistíme, že žijeme takzvaně v regresní identitě, kdy, kdy, se pořád cítíme jako ta malá holčička nebo ten malý kluk a vlastně pořád se koukáme na situaci stejně, jako když nám bylo pět nebo deset na základě těch vzorců chování, kterými jsme byli obklopeni v dětství. A člověk právě se snaží mít třeba úzkostlivě všechno pod kontrolou a, a hledat to, co je špatně ve chvíli, kdy v dětství m, si myslel, že je všechno dobře, a pak přišel někdo, kdo to skritizoval. pak přišel někdo, kdo, kdo řekl: tady je problém, tamhle je problém, a vlastně to dítě, aniž by ten problém vidělo, tak vždycky bylo něco dalšího špatně. Vždycky, i přesto, že jsem to třeba nečekala, tak vždycky přitom přišel někdo, kdo řekl, neděláte dost, skritizoval, skritizoval nás a je potřeba vlastně vysvětlovat správně ty naší mysli tomu našemu operačnímu systému, že tohle to jsou přesvědčení, které už je v pořádku odinstalovat a místo toho si můžeme vybrat nový přesvědčení, které chceme nainstalovat a chvilku to samozřejmě trvá je úžasný pracovat s technikama, které ovlivňují i naše podvědomí, což je třeba právě hypnoza nebo tapping nebo mnoho dalších technik, které nám pomůžou vlastně tyhle podvědomí, přesvědčení z dětství, které jsme si vytvořili během prvních třeba deseti let, tak nám je pomůžou pustit a Můžeme si třeba opakovat, to už nejsem já, takhle už se nemusím cítit, protože teďka jsem v bezpečí a v pořádku a není tady nikdo, kdo se bude rozčilovat, i když třeba to parkovací místo najednou nenajdeme. Já si, já si třeba úplně přesně pamatuju, kdy to vzniklo u mě, takovýhle limitující přesvědčení, kdy já když jsem byla malá, tak jsem měla takovou tu dětskou radost a dětský těšení, kdy jsem se těšila i na maličkosti a radovala jsem se z nich. A strašně mě bavilo zpívat a měla jsem strašně ráda hodiny zpěvu a pamatuju si, že jsem kamarádce nebo spolužečce řekla, že se strašně těším na tu hodinu uh, hudebky a když ta hodina byla, tak uh, ta paní učitelka přišla úplně strašně naštvaná a já jsem vždycky zpívala s ní u klavíru, a tak jsem se přihlásila, že si můžu i ke klavíru, a ona mě úplně odbyla a já jsem si to brala hrozně osobně. A doteď se vidím, jak sedím v té lavici a říkám si, už se nikdy nesmíš na nic těšit nebo se něco stane. A vlastně tuhle tu mojí hlášku zná celá rodina, opakuje jí děda, dědeček ze srandy, netěš se nebo se něco stane, ale já jsem si vlastně tenhle podvědomý vzorec, Zapsala už v těch asi deseti letech a takhle jsem fungovala celý život. Vlastně dodnes mám problém říct nahlas, že se na něco těším, protože je tam pořád v koutku taková obava, že se něco stane. Tak jak pracovat s tímhle? Já sama jsem taky si prošla tím, že jsem měla strach z toho být klidná a šťastná, protože jsem taky byla zvyklá na to, že. Se vždycky něco, něco pokazí a že musím být v pozoru a hledat, kde jsou ty problémy, které ještě, ještě opravit, aby bylo všechno v pořádku. A přesně tohle vlastně je ten vzorec, který takhle jsem se cítila v deseti letech nebo v osmi letech. A je třeba úžasný cvičení, jenom si zavřít oči a jít pro tu malou Janí do té do hudebky, otevřít tam ty dveře, odvést ji vlastně z té hudební třídy, odvést ji k sobě domů. A ukázat jí, podívej, teďka žiješ tady. Tohle už se neděje a tohle jsi si zapsala, tohle přesvědčení na základě jednoho zážitku, jedné učitelky a teďka už to můžeme pustit. A samozřejmě, že je, jsou, jsou, je rozdíl, jestli se sebou pracujeme na vědomé úrovni nebo na podvědomé úrovni. A vlastně se těm vzorcům potom začít i trošičku tak smát, že vlastně si můžu opakovat, už mi není deset let, už se takhle nemusím cítit a už jsem v bezpečí a jako kdyby tu malou holčičku vlastně tak uchlácholit, obejmout ji a říct jí, tohle už se neděje, už se můžeš těšit a je vlastně potřeba si uvědomit, že je mnohem lepší se těšit, samozřejmě nemusí to být úplně nějaký obrovský ovace, ale je mnohem lepší očekávat, že to dopadne dobře, protože aspoň tím vlastně mám nějaký období, kdy, kdy se na to těším, kdy je mi hezky, versus se něčeho obávat, protože ty obavy vlastně, uh, Bernstein, to je moje oblíbená uh, mentorka, tak to říká, že obavy jsou vlastně modlitba chaosu, že že vlastně přinášíme si do života víc trápení, víc chaosu a já jsem teda uh, naprostý mistr v tom se bát a mít, uh, mít různé obavy a hodně mě v tom naučil i můj, uh, i můj současný partner, který má úžasnou větu just chill babe a jenom se uvolně nech to bejt a a já sama jsem proto potřebovala využít právě ty podvědomí techniky, a, a ta věta, jenom se uvolně, nech to jít, mě úplně nestačila. Potřebovala jsem právě třeba využít techniku tapingu, o který jsme mluvili v prvním podcastu, nebo tu hypnózu, kdy vlastně sama k sobě mluvím a, a podvědomě instaluju do té mysli ty nové přesvědčení, které chci mít a pouštím to, co nechci. A jak se naučit tedy pracovat, nebo jak se naučit dělat věci v klidu, když to jsou věci, které nás skutečně velmi stresují, ale my vlastně nevíme proč, protože u toho prvního příkladu jsem věděla, kdy to vzniklo. Ale například včera jsem telefonovala s jednou paní, která vlastně úplně bezdůvodně na mě křičela do telefonu, aniž bych já něco udělala špatně, bylo to vlastně jenom její nepochopení té věci, ale mě to... Jako cít, snažila jsem se jednat v klidu, ale zároveň mě to strašně stresovalo. A potom, i co jsem vyplala telefon, tak jsem z toho byla hrozně vystresovaná. Jak se naučit i třeba v takových situacích, jednat v klidu a naučit se to, aby nás takové situace nerozhodily? Je to určitě zase o tréninku je potřeba postupně, postupně se dovolit si dovolit se si si třeba rozšílit, dovolit si potom i uh, říct ty emoce, které v tu chvíli cítím na hlas a nebrat to tak, že musím být okamžitě v pohodě a že mě takovýhle telefon třeba nem, nem, nemusí, ne, nem, že by mě neměla rozhodit, že vlastně velkou část toho potom uh, hraje i to, že ty už třeba cítíš, že, že nechceš, aby ti to rozhodilo a vlastně ti na tom i štve ta tvoje reakce, to, že tě někdo takovej rozhodí třeba na nějakou část dne a je potřeba se obejmout zase, nebo to, co bych udělala já, je, že bych se obejmula, řekla si, já vím, že ti to trápí, já vím, že ti to uh, rozhodilo, ale um, tahle paní evidentně neměla den, nebylo to o tobě, s tebou není nic špatně, jsi, je to všechno v pořádku. A nebudeme se trápit tím, že je někdo zraněný a neumí říct slušně, že je něco špatně, a nebudeme na sebe přebírat cizí zranění. Ne? Nedovolím, aby cizí zranění teďka vytvářely nový zranění pro tebe. A vlastně zase vždycky, se, vždy to jenom si dovolit procítit tu emoci, neutéct před tím, ale sednout si a říct si, je úplně v pořádku, že se teďka necítím dobře, že mi to rozhodilo a teďka to můžu nechat odejít, můžu to nechat projít, můžu to, můžu to pustit. Je to bezpečný to pustit. To, co tady popisuješ, tahle práce se svými emocemi, není asi něco, co by většina lidí dělala. Takhle dala vlastně průchod té emoci, nějaký ji nezadržovala nebo ji neignorovala. Jak častý problém je, že lidé ty emoce nepouští ven, že je v sobě nějakým způsobem zadržují? Je to úplně nejčastější problém, který, který klienti mají, a, a většina z nás je zvyklá. Uh, omezit bolest a utíkat před bolestí, potlačovatý, ji, a hlavně nechceme cítit to, co jsme cítili v dětství. To znamená, že jakmile jakmile uh, nějaká situace uh, přijde, která nám třeba evokuje tu stejnou bolest, kterou jsme cítili v dětství, tak se od ní okamžitě snažíme utéct. Zároveň pro mnoho lidí vlastně nějaké trápení, nějaké emoce, uh, mm, působí nebo vnímají to oni sami, že by se za to měli stydět, že je to špatně a opravdu dnešní společnost nás velmi často navádí k tomu, hlavně nebreč, to je v pořádku anebo holky nebrečí nebo kluci nebrečí a mám takovou vtipnou historiku, právě mě volala klientka a říkala mi, musím vám říct, že se mi stalo něco zvláštního a říkám, tak povídejte a ona vlastně říkala, že se rozplakala, rozplakala, v tramvaji a kvůli prostě něčemu, co se stalo a třeba jim umíralý pejsek, myslím, v tu dobu a rozplakala se v tramvaji. Říkám, že to je úplně jako přirozený, že, že, se rozpláčete, tak potom je potřeba dovolit si dopřát na to ten čas jít třeba na procházku a pouštět ty emoce, aby, aby se to tam neštosovalo a pak nás to třeba nepřipadlo v tramvaji ale zároveň vím, že takhle třeba se rozplakala její kamarádka, který řekla maminka, že by měla teda brát antidepresiva, když nezvládá svoje emoce. A to si myslím, že je právě bohužel v dnešní době takový stigma, že bychom všechno měli držet v sobě a, a že je s náma něco špatně, když něco cítíme, že bychom neměli cítit. Já určitě si nemyslím, že, že je nenabádám k tomu, abychom se v těch emocích neustále koupali a, a pořád se jenom stěžovali a jenom vlastně byli v tom problému, ale pokud člověk drží v sobě nějaké emoce, a kterých nemluví, tak se toho nezbaví. Tak to není, to, to není, tím se toho nezbavíme, tím vlastně to jenom naštosujeme dovnitř. A pak, pak se to snažíme překrývat nějakýma dalšíma způsobama. Dá se nějak obecně říct, že muži a nebo naopak ženy umí s těmi emocemi pracovat lépe? Dá se to takto generalizovat? Tak já musím říct, že já mám naprosto samozřejmě zkreslené vnímání, protože ke mně chodí 90% žen. Uh, takže o tom, jak s emocemi pracují muži, uh, vím z toho svého vzorku těch 10% a uh, Pracují s tím skvěle, ty klienti, který mám. Když už se rozhodnou, že mají problém, tak s tím pracují skvěle, úplně stejně jako ženy. A myslím si, že jsme vlastně úplně stejně citliví. A akorát, akorát si myslím, že u žen je trošky tak společensky přijatelnější, když žena brečí, když brečí muž nebo vyjadřuje emoce tak je to velmi často, mnohem, řekla bych, mnohem víc asi považováno za slabost celkově a, a, většinou to vidíme i u svých otců, dědečků, že chlapi nebrečí, že to jsou ty drsňáci a, a, naopak potom vlastně většina Většinou to skončí tak, že člověk to sobě štosuje, ale potom je a m, nepříjemný a utrhává se na lidi kolem sebe, který má třeba i rád, ale a vlastně jako Kdybychom chodili jako takový zavřený papiňák nebo takový obnažený elektrický kabel, který ho se jenom někdo dotkne, a člověk potom okamžitě vybouchne a vlastně začne, začnou z něj ty emoce stříkat, že se cítí, že se prostě cítí nějak špatně, tak to potom většinou kompenzuje nějakým, nějakým mechanismem. Já myslím, že spousta z nás jako děti slyšeli různé takové podobné věci jako nebreč nebo už jsi velká, velké holky nebrečí a tak dál. Jak tedy vést děti od malička k tomu, aby byly schopny pracovat se svými emocemi? Protože to zřejmě asi není něco, co by se běžně dělo. Asi nejspíš proto, že sami ti dospělí to většinou nedokáží. Tak určitě v první řadě je potřeba jít příkladem, takže když my máme batoh emocí a bolesti a hněvu, který si neseme od dětství a pořád ho nosíme sebou a chceme učit naše děti, aby nezadržovaly emoce, tak to potom nebude úplně fungovat. Protože jedna věc, co tím dětem říkáme, co je učíme, a druhá věc, co děláme my sami. Takže si myslím, že je opravdu velmi zásadní je jít uh, dětem příkladem a vlastně jim i ukazovat, jak my se vyrovnáváme s nějakýma uh, i třeba těžšíma situacemi v životě a nesnažit se tomu uchránit, protože vždycky přijde stejně situace uh, ve škole, kdy najednou je třeba někdo bude, někdo na ně bude zlej nebo někdy se s tím setkají, bude to první přítel, kamarádka, kdo, něco se prostě stane a ty děti, pokud budou žít v naprosto té bublině, že uh, lítáme všichni na obláčku a uh, nebudu, stej, stejně ty děti to z vás cítí, takže pokud, pokud jste nervózní a není vám dobře, tak to neschováte, to dítě cítí, tu energie vnímá jí, takže určitě naučit se Naučit se sami pracovat s našimi emocemi a s naší energií je podle mě naprosto zásadní. A pak těm dětem předávat přidá, nějaký kompenzační mechanismy, jak, jak s tím pracovat, jak, jak to zvládnout, to si myslím, že je naprosto zásadní. Já dám teda takový konkrétní příklad a třeba na něm si můžeme ukázat i, jak by bylo vhodné zareagovat, jak by bylo vhodné s tím dítětem mluvit, protože jsem nedávno byla svědkem toho, že vlastně holčička nebo dcera mé kamarádky si na jednom místě, kde jsme byli, hrála s jinou holčičkou. A když ta maminka zrovna byla někde opodál, a já jsem byla u těch dvou holčiček, tak jsem slyšela, jak se mezi sebou baví. A ta malá holčička říkala té dceři mé kamarádky, Dceři mé kamarádky, že má velký břicho a že je tlustá a že ona je hubenější, a vlastně se jí tak jako vysmívala, a bylo vidět, jak to tu malou holčičku trápí, ale jak si to bere do sebe a potom o tom nechtěla mluvit. A já jsem vlastně vůbec nevěděla, jak mám zareagovat. Navíc to teda nebylo moje dítě, abych, abych s ním mluvila já. Nevěděla jsem ani, jak si něco říct, třeba té druhé holčičce, která si takhle z ní dělala, nebo si jí takhle vysmívala a vlastně ta holčička potom o tom nechtěla mluvit. Tak jak v takovém případě by měl ten rodič zakročit, když se tady dozví, že se něco takového stalo? Tak samozřejmě, to jsou, jsou to jenom moje, uh, moje doporučení, moje názory. Takže nechci tady říkat nějakou obecnou pravdu. Vždycky každý to dítě je určitě jiný. Takže věřím, že i každý rodič bude chápat svoje dítě uh, mnohem víc než, než uh, nějaký moje rady. Nicméně, já bych v tu chvíli jednala tak, že bych. Uh, vysvětlila vlastně té holčičce, že tohle se může stát a že když z ní někdo bude dělat lagraci, když na ní někde někdo bude ošklivej, tak je to proto, že on sám v tu chvíli není, není šťastný. Že třeba té houči se něco stalo, a že uh, to neumí vlastně uh, neumí se s tím vypořádat, a proto má potřebu třeba ublížit někomu dalšímu. To si myslím, že by se mělo naprosto učit ve školách, jak vlastně proč děti šikanují ostatní, že když někdo šikanuje, tak je to, něk, tak je to dítě, který je frustrovaný frustrovaný doma. A samozřejmě, známe to uh, sami, že když. Nás někdo rozčílí, a bude to třeba náš šéf, na kterého se nemůžeme utrhnout v tu chvíli zpátky, tak pak přijdeme domů, budeme nepříjemný na partnera, na děti, anebo na zvířata, nebo prostě nějakým způsobem se snažíme to ze sebe, ze sebe dostat a stejně takhle to dělají ty děti, který třeba doma zažívají zažívaj peklo a, a není to o tom takovýhle děti vyčlenit ze společnosti, ale spíš se jim snažit pomoct a naučit ty děti nějaký kompenzační mechanismy. Marisa Pír má takový tři kroky, to je vlastně ta autorka té RTT metody, která uh, nejprve říká, uh, naučte ty děti, že vlastně kolem sebe mají takovou ochranou, ochranou, bublinu a že to, že někdo něco řekne, ještě neznamená, že já to musím přijmout, že to je pravda o mně. A uh, samozřejmě, když to budeme vysvětlovat třeba té holčičce, teďka to nemusíš přijmout, nemusíš tomu věřit, tak to bude, asi, bude to pro ní náročný to vnímat jenom sama na sobě, jako na příkladu. Ale můžeme to třeba vzít na příkladu maminky, že maminka jí řekne, tak co myslíš, kdyby mě teďka, kdybych šla já teďka někde ven a někdo by do mě strčil a řekl mi, že jsem, že jsem zlá a ošklivá, tak myslela by si si o mě najednou, že jsem zlá a ošklivá, tak ta holčička by tí mě určitě řekla, ne, to bych si nemyslela, to by ten člověk říkal něco přece úplně ošklivýho, to, se, to, se, to taková nejsi, mami. A vlastně na tom příkladu, že se, že se, to děje i nám jako dospělým a že my se nenecháme tu myšlenku ovlivnit, tak to potom učíme, učíme i ty děti. A já, já třeba takhle vlastně jsem a, a, pracovala a, s, s, tou, s tou naší holčičkou, s holčičkou partnera, která vlastně taky přišla domů a přišla s tím, že ne, že by si ji úplně někdo smál, že si děti ve škole najednou prostě vlastně tam má kamarádky, které jsou vychrtlí, takový ty špe, špe nožičky, špejličky, a ona je svalnatá, ona je štíhlá, ale svalnatá a najednou se cítí jinak. A to je proto dítě naprosto zásadní, že se začne cítit najednou, že nezapadá úplně do toho kolektivu a snaží se přizpůsobovat. A, a připadá si divně, připadá si špatně, že tam nepatří, že tam nezapadá. Takže v tu chvíli říct, taková jaká seš, taková prostě seš dost dobrá, taková jsem měj ráda, dávat těm dětem dostatek pochvaly, protože my nejsme zvyklí se chválit. To je něco, co je naprosto, je to pro nás velmi neznámý se chválit a oceňovat, protože na to nejsme my sami zvyklí a i přesto, že jsme k těm dětem třeba velmi laskaví, tak, tak se to neučíme, nebo pokud chválíme je, tak nechválíme sami sebe. A my se potřebujeme dostat do té fáze, kdy ty děti se naučí vlastně vytvářet si o sobě ten obrázek sami. Kdy se naučí se pochválit, ocenit sami sebe a nedovolí, aby názor nějaký další holčičky definoval vlastně to, kdo, to, kdo jsou. A skvěle se to teda takhle připodobně třeba na tom rodiči, ale je opravdu, jako je to i o té upřímnosti. Já jsem třeba té toničce říkala, jsi krásná holčička, A to vůbec, to jako kdyby, jako házela hrách na stěnu, to vůbec nefungovalo. A pak jsem řekla, dobře, tak jinak tak já jsem se od 13 let do 25 let naprosto nesnášela a byla jsem svůj největší nepřítel. Neměla jsem se ráda a byly to ty nejhorší roky mýho života. A když jsem prostě já byla pro sebe ten největší nepřítel a říkám, a máš volbu, buď to budeš chodit usínat s tím největším nepřítelem anebo s tou nejlepší kamarádkou. A je to jenom na tobě, jak sama se sebou začneš mluvit. A jít jí příkladem, říkat jí, co třeba se mi nepodařilo, co se mi podařilo. A být k sobě láskavá, když udělám chybu. Jakmile udělám já chybu a řeknu si, to jsem ale blbka, tak, tak to dítě vidí, že je to strašně špatně dělat chyby, že se to nesmí, že ten rodič najednou na to reaguje velmi, velmi podrážděně. Takže jít příkladem, naučit ty děti v si kolem sebe takovou ochranou bublinu, říct třeba tomu, tomu dítěti, který ho šikanuje... To nejsem já, to nepustím dovnitř. A nebo potom vlastně ho konfrontovat s tím, že řeknu, ty musíš být asi zraněná, vík, když tohle říkáš. Vlastně tohle říct tomu dítěti, který se snaží tu holčičku třeba šikanovat a tímhle tím ji konfrontovat. Co když ale víme, že dítě je terčem šikany, ale to dítě to samo nepřizná nebo o tom vůbec nechce mluvit a ani nechce, aby my jsme s ním o tom mluvili, tak jak v takovém případě jednat? Tak nejlepší je samozřejmě prevence, což pokud vaše dítě začalo chodit do školy a ještě šikanovaný není, tak, tak, mu dávat příklady a někoho dalšího, kde se to může stát a vlastně ho na to připravit, že se to může stát. To znamená, že když ty si mi říkala ten příběh o té malé holčičce, tak já jsem potom to říkala doma. Vlastně jsem, jsem se o tom bavila s Toni a říkala jsem jí, viděla si, že by se třeba tohle někdy kolem tebe dělo ve škole, že by někoho, někomu takhle ubližovali nebo stalo se ti to někdy. A ona říkala, že ne, ale vlastně jsem se bavila o tom, co, co bys dělala, jak bys si reagovala, jak, jak bys to zvládla. A, a vysvětlovala se jí, jak třeba já jsem zvládala nějaký výsněk ve škole, nějaký útoky. A je potřeba jenom těm dětem vysvětlit, že ten člověk nechce ublížit jim, že je sám nešťastný a že oni si mají vybrat teda jiný kamarády, jiný děti a nenechat se definovat tím, tím dítětem, který je šikanuje. A, a že, že, aby ten rodič byl takový bezpečný přístav i pro to dítě, aby to dítě mohlo přijít a aby vy jste se hned nesebrali a neřekli, tak a jdu to řešit s ředitelkou, ale abyste si to dítě vyslechli a aj se zeptali, co by si ode mě teďka potřebovala nebo potřebovala. Chceš, abych to šla řešit? Nebo jak si myslíš, že to teďka uděláme? A malým dětem se skvěle vysvětlují věci na pohádkách. To znamená, že vlastně udělat nějakou pohádku o nějaký princezně, na kterou byl někdo zlej a která se nejdřív trápila, ale potom pochopila, že... Ta druhá princezna byla nešťastná a že ji doma prostě zamykali a zavírali. A udělat takovou pohádku, vlastně, kterým, kterou ty děti budou vnímat jako tu realitu. Vždycky opravdu i my sami se učíme nejvíc na příbězích, takže uh, velmi jednoduše na příběhu nebo. Příběh říct, Přijdu doma a řeknu. Představ si, že dceři mojí kamarádky, se teďka stalo tohle. A já jsem si v tu chvíli řekla, jak, jak bych se asi cítila, kdyby se to dělo tobě, jak, jak bych reagovala, kdyby se to dělo tobě. A chtěla jsem se o tom s tebou promluvit, jestli třeba nemáš takový problém, nebo jak by si zvládala to řešit a vlastně spolu vymyslet ten, ten, to řešení toho problému. Když jsem mluvila o pohádce, tak si mi připomněla i skvělou knížku od Teresky Kramerové, která byla hostem předchozího podcastu. Je to knížka Dívka s havraními křídly. Je to přesně o příběhu šikanované holčičky, která nakonec pochopila, že ten, kdo ji šikanuje, je sám velmi zraněný. Já tady zase nechci prozradit, už jsem to jednou udělala příběh, ale je to Skvělá, skvělá knížka nejen pro děti, ale rezonovala i se spoustou dospělých, včetně mě. Jak hned nás ovlivňuje tedy to, že zadržujeme emoce? Jak z krátkodobého a jak z dlouhodobého hlediska? Tak my to vlastně zkováváme i sami před sebou a velmi často nevíme, že to jsou ty emoce, které jsou skrytý za tím. To je třeba vlastně to, co opravdu objevujeme s klienty v té hypnoze, že přijdou s nějakým kompenzačním mechanismem, přijdou s nějakým, s nějakým špuntem nebo s nějakým vlastně řešením, kterým se snažili třeba ty emoce skovat. To znamená, že to bude třeba, mám problém s pitím, mám problém s emočním jedením, a, a, až potom, když vlastně, vlastně, si vracíme třeba do scén, které souvisí s tím emočním jedením v té hypnoze, tak se teprve objeví to, že jim emočně vždycky, když se cítím prázdná, nedostatečná, nepřijímaná, kritizovaná a ty klienti si vlastně ty emoce v tu chvíli uvědomují, že jsou v každé té scéně stejný, podobný a, a samozřejmě, že to nemusí být nutně jenom, jenom tyhle emoce, ale ty vzorce se velmi často potom opakují. A z krátkodobého hlediska, teda, když něco si v sobě ututlám, tak, tak je potom potřeba se k tomu vrátit. A krátkodobě, třeba, když cítím nějakej, nějakej, nějakou nějaký bezpráví nebo že je na mě někdo, někdo zlej, tak potom, potom se necítím dobře půlku dne a potom na to zapomenu. Ale tahle situace se mi ve finále vlastně neustále opakuje, dokud, dokud se na ní nepodívám a nezačnu jí řešit a neuvidím v tom ten vzorec, který je vlastně rozprostřený většinou celým naším životem, protože všichni z nás máme nějaký takový hlavní téma. Pro někoho to bude ve vztazích, pro, ně toho, pro někoho to bude v práci, uh, pro někoho to bude vztah k vlastnímu tělu, pro někoho to bude všechno dohromady. A to téma se nám potom vlastně neustále opakuje v tom životě a uh, je potřeba to tak jako vypozorovat. Ale krátkodobě teda to není takový problém, ale dlouhodobě, když potom všechny ty emoce v sobě špuntujeme, tak už potom tam potřebujeme víc a víc těch kompenzačních mechanismů který nebo, nebo, nějakým způsobem trpí, trpí naše tělo. A může se takové zadržování emocí projevit potom i na fyzické úrovni? Určitě nejprve vlastně, nebo ve, velmi často lidi takzvaně somatizují. To znamená, že na v tělesných projevech, potom projevují ty emoce, které vlastně nespracovaly tím, jak tu situaci vnímali. To znamená, pokud nás něco zraní, tak už to zabrnká na nějakou strunu, která je tam vlastně natažená. Když, když já se ti budu vysmívat za to, že jsi bruneta, tak to s tebou nic neudělám, protože víš, že bruneta nejseš. Když se ti budu vysmívat za to, že nejseš dost dobrá, nebo za něco, co třeba dřív bylo tvoje téma, tak, tak najednou to začne jako kdyby brnkat na nějakou strunu, která už tam třeba dřív byla, a připomene nám to nějaké emoce. A s tím je, je potom potřeba pracovat. A psychosomatické problémy jsou velmi častým jevem, se kterým klienti přichází. Jsou to zdravotní problémy, kde vlastně to tělo nějakým způsobem funguje jako retardér na ty emoce. A Ať už to jsou, může to být třeba stuhlé svalstvo. To znamená, i, i víme, že když jsme ve stresu, tak jsme stažení, jsme stuhlí, že potřebujeme si třeba zajít na masáž. Ale potom dlouhodobě se to může projevit i třeba opravdu na špatným postavení těla, na tom, že člověk, který je smutný, stažený, tak sedí v takovém tom uzavřeném postoji a má stažený ramena. Většinou tam jsou. A určitý vzorce a nebude nám stačit chodit k fyzioterapeutovi a narovnávat se, ale bude potřeba pracovat s tím, proč se to děje, co tam to stažení, stažení působí, a vlastně to tělo, jako kdyby nás chrání před tím, abychom tu emoci cítili, tak nějaký orgán potom na to, na to reaguje. Marisa Pír hezky říká, nebo to je, to je hláška od někoho, někoho ještě jiného, ale když ty emoce nevyjádříme v slzách, tak je bude potom projevovat nějaký orgán třeba nějakým zdravotním, zdravotním problémem. Jaké tedy další kompenzační mechanismy vytváříme a jak? Tak velmi často za mnou chodí klienti s problémy s jídlem, s pitím, s drogama, s extrémním cvičením, s extrémním úklidem, s extrémní kontrolou, s velkou snahou o dokonalost, neustále vlastně všechno musí být perfektní, jinak... Jinak se cítím v nebezpečí. A to jsou, to jsou třeba, nebo může to být přehnané sledování sociálních sítí, neustálé neustálý vlastně zakrývání nějakých emocí, sledování televize, a některý lidi nedokážou ani být v tichu, protože ty emoce většinou k nám přijdou, ty pocity k nám přijdou, když se zastavíme, stišíme a zaposloucháme. Takže mám klienty, který, klienty, kteří přijdou s tím, že vůbec nezvládnou být sami, protože najednou v tu chvíli přichází ty negativní emoce a pak vlastně přichází třeba noční můry, poruchy spánku, kdy už se to víc a víc v tom těle štosuje a víc a víc to začíná být problém. A jak teda s tímhle pracovat, pokud jsme se v tom, co říkáš, našli? Tak je potřeba si uvědomit ten náš vzorec a pozorovat se třeba, v jaký chvíli ten kompenzační mechanismus používáme. To znamená, třeba, jak se v tu chvíli cítíme. Pro někoho bude přejídání, když se cítí v nebezpečí, pro někoho, když se cítí znuděný, pro někoho, když se cítí neodměněný, nedostatečný, nepřijímaný nebo když je sám. A teďka vlastně nemám problém s tím emočním jedením jako takovým, ale s tou samotou, s tím pocitem samoty. A je potřeba pracovat s tím pocitem samoty potom a dovolit si tu emoci procítit a pustit. Dovolit si, dovolit si ty věci cítit. Ono je to na začátku nekomfortní a ve chvíli, kdy si řeknete du si sednout a cítit tyhle emoce nebo můžu teďka jít uklidit celý byt, můžu si jít pustit seriál, tak si vždycky budete chtít vybrat, to, pustit si ten seriál a uklidit celý byt, protože máme, jsme naučení, že, že je, to, hrozně nekomfortní to cítit. Ale ve finále, když se to naučíme, tak je to, tak když vypustíme tu bolest, tak zjistíme, že je to mnohem komfortnější pustit tu bolest během 10, 15, 20 minut, versus jí sebou nosit a ukládat to dál a dál do sebe a dál a dál tam mít vlastně to vosí hnízdo, do kterého to jenom padá a přibývá a který se stává víc a víc bolestivý. Já jsem teda osobně přesvědčená o tom, že třeba moje porucha příjmu potravy nebo i následná závislost na cukru nebo i na sportu byly přesně zapříčněné, zapříčněné tím, že jsem nespracovávala správně emoce. Když jsem tou poruchou příjmu potravy trpěla, tak jsem vlastně od všech i lékařů a různých psychologů, psychiatrů slyšela, že se z toho nedá nikdy úplně vyléčit, že to tam vždycky někde v koutku bude. Stejně tak se mluví i o závislosti. A já mám teď takové přiznání. Já už v této době mám velký problém s někým mluvit o poruše příjmu potravy nebo o závislosti na cukru, protože pro mě už to není téma. Pro mě už je to několik let uzavřená věc, která prostě už ve mně nic nevyvolává, a vlastně, když se mi člověk začne svěřovat, že trpí tím, čím jsem třeba procházela já, tak ta porucha příjmu potravy už je pro mě 10 let uzavřená věc, cukr už téměř 8 let a skutečně je pro mě hrozně těžké o tomhle mluvit. Protože, jak už jsem řekla, tak to není pro mě téma. Myslíš si, že se těchto věcí dá skutečně úplně zbavit anebo že tam někde v koutku čekají na svoji příležitost? Já věřím, že se jich dá úplně zbavit. Je normální, že to trvá nějakou dobu a že třeba se jich jsme schopni zbavit ve chvíli, kdy kdy jsme v pořádku, kde je nám komfortně a potom třeba ve chvíli, kdy přijde nějaká zátěžová situace, nějaký stres, tak jako kdyby ten kompenzační mechanismus, ten vzorec najednou ještě vystrčí, vystrčí růžky nebo přijde, přijde znova a jenom potřeba umět s, tím, umět s tím pracovat. Nemyslím si, že potom přijde takhle po těch, po těch osmi letech, ale třeba na začátku, když s klientama pracujeme třeba na emočním jedení a po té hypnoze, po té terapii to zvládají několik měsíců skvěle, a pak je najednou třeba vyhodí z práce nebo je opustí partner. A je úplně normální, že se vlastně v tu chvíli, v tom velkém stresu, vždycky vracíme k tomu, co je pro nás známý. To je takové pravidlo základní naší mysli, že se vracíme k tomu, co známe a co je pro nás v tu chvíli bezpečný. Takže ve chvíli, kdy se cítíme v nebezpečí, tak jako kdyby zrecyklujeme a vytáhneme ty staré vzorce a jenom na nás si to uvědomit a udělat pro sebe něco, něco lepšího, bejt tam pro sebe a stejně jako byste nejlepší kamarádce nezavolil, neřekli, tak pojďme do mekáče nebo pojďme se, jdeme se přejíst, tak, tak se sebou umět mluvit, umět si s tím sednout a vlastně průběžně, postupně ty emoce zpracovat a pustit a opravdu, jakmile ty emoce procítíte a pustíte, tak to přestane být téma. Já vlastně třeba ty pocity samoty, který jsem zažívala tu první vlnu COVIDu, tak, tak jsem mi je potom ještě intenzivně zažívala a a vlastně v tom období po září, kdy byla ta druhá vlna COVIDu, kdy ještě bych řekla, že to pro mě bylo ještě horší, že jsem vlastně najednou ta vlna přišla znova. A úplně se to vygradovalo a kolem Vánoc, kdy a jsem vlastně se snažila mít všechno pod kontrolou. Snažila jsem se udělat si tam ty české Vánoce, protože to pro mě bylo poprvé bez rodičů na Vánoce. A i přestože mi 32, tak to pro mě najednou bylo nový, být, bez rodičů a být v té Anglii a nemít tam. A stupňovaly se ty pocity. Já jsem s nima pracovala, ale zároveň ta izolace je, byla, byla výzva pro mě velká v tu chvíli. A potom vlastně úplně mě uh, tak trochu dorazil uh, vánoční covid, který Tonička přinesla ze školy pro nás, pro všechny 18. prosince jako takový dárek hezký. A v tu chvíli jsem se cítila úplně bezradná, bezmocná, a ztracená a hrozně jsem si tam připadala sama. A několik dní jsem jenom seděla s těma emocema a dovolila jsem si plakat, dovolila jsem si je pouštět, chodila jsem na dlouhé procházky potom a, a jenom jsem mluvila k sobě, jenom jsem si opakovala, že je to dobrý a vlastně ta situace to ve mně ještě, ještě vyvolala a, a vytáhlo to ze mě ten zbytek toho strachu ze samoty a potom jsem opravdu už od nějakého ledna vlastně se začala cítit mnohem líp, mnohem uvolnění, i přesto, že to pokračovalo dál a že jsem nemohla jet, nebo bylo to tak vykomplikované, že jsem nejela, tak potom jsem se tam prostě přestala cítit sama, protože jsem ty emoce přestala nosit v sobě, přestala tam být ta natažená, natažená struna. Častým vzorcem, který sleduju u lidí v mém okolí, je to, že při nějakých nespracovaných negativních emocích se staví do role oběti. Dá se říct, že se jedná také o další kompenzační mechanismus? Určitě je to další kompenzační mechanismus a je potřeba si uvědomit, že to není jenom tak, že. Že jsme v té roli oběti jednou v životě a pak z ní vystoupíme, ale vlastně v každé životní situaci jsme tak na hraně té roli oběti. A buď to se na to budeme koukat z té strany, že nám někdo ubližuje, anebo se na to podíváme z té druhé strany, že to, jak se cítím, je jenom je jenom moje volba, moje rozhodnutí a že se nenechám třeba ovlivnit zraněním někoho, někoho, dalšího. No i ve chvíli, kdy třeba člověk někoho, člověka někdo kritizuje, a já, já, z toho, já se z toho cítím špatně, tak, tak, tak svým způsobem jsem vlastně v roli oběti. A já třeba jsem takhle byla uh, v roli oběti o Vánocích uh, opravdu hodně, kdy jsem se stěžovala, jak to tato ní mohla dotáhnout z té školy, že jsou tam nezodpovědní učitelé a, a, a hodně, jsem, hodně jsem cítila, jak se v tom problému jako koupu a potřebovala, jsem, a potřebovala jsem si říct, tohle ti nepomáhá. Já to chápu, že se takhle cítíš. Já to naprosto chápu. A říct si i, máš veškerý právo na to, být v roli oběti. Máš na to veškerý právo. A já opravdu, když pracuju s klienty, kteří si prošli opakovaným znásilněním, traumatama v tom dětství, tak ono se to Hrozně lehce řekne, vystupte z role oběti, ale uh, já sama jsem to nezažila, takže si vůbec nedokážu představit, jak strašně těžký to musí být. Na druhou stranu vždycky ty klienty učím uh, dělat to jenom a jenom pro sebe nikomu vlastně tím, tím že, tím, že, to pouštíte ze sebe, tak, tak tím nedáváte někomu za pravdu, že vám mohl ubližovat nebo že vám, že to bylo správně, že vám ublížil. jenom berete zpátky do svých rukou tu sílu a když budete v té v bezmoci, v tom, že ten svět, ty lidi kolem vás rozhodují o tom, jak se cítíte, tak, tak to škodí vám. Takže vlastně vždycky lidem říkám, já to úplně chápu a je potřeba se pevně obejmout a říct, já to úplně chápu, že se takhle cítíš a že se toho dělo tolik, že to bylo tak těžký a že, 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 že se cítíš jako oběť, ale pojďme z toho ven. Už nikdy nedovolím, aby tě někdo ubližoval, už nedovolím, aby tě definovali zranění ostatních lidí a podat vlastně sami sobě ruku pomyslně a vytáhnout se z toho nebo dovolit ostatním, aby nám podali ruku, přijmout pomoc a přijmout i, přijmout i vlastně to, že bychom z toho mohli vystoupit a najít v tom tu výhodu. Jinak, když v tom zůstáváme, tak v tom vidíme pořád neustále vlastně výhodu. Ty jsi teď zmiňovala pomoc ostatních. Jak by tady člověk, který má ve svém okolí někoho, kdo zažívá nějaké trauma, nějakou bolest, jak by se měl zachovat, jak by mu měl nebo mohl pomoci? Já myslím, že je zásadní se zeptat toho člověka, co potřebuješ, co ode mě potřebuješ, mám, budem si o tom povídat, nebo tady mám jenom bejt, mám tě jenom obejmout, chceš si jít ven zatancovat, nebo, nebo jdeme spolu na skleničku vína, samozřejmě, že tím vínem bychom to trochu jako zkovávali, ale někde je to to, co právě je potřeba jít si zatancovat a dát si prostě dvě skleničky třeba vína, anebo si zakřičet, uh, něco rozmlátit, uh, udělat si udělat si vůdu panenku, když mě opustí bývalý přítel a zabíchat do ní deset špendlíků, nějakým způsobem ty emoce pouštět a nechat to na tom člověku, na, na, na tom člověku člověku, jak je to pro něj nejpříjemnější. A jenom tam být tu přítomností a úplně neříkat, uh, to bude dobrý, tak nepláč, netlačit to zpátky pro toho člověka, ale jenom tam být, poplácet toho po zádech a říct, já jsem tady, já jsem tady, ať prostě potřebuješ cokoliv, je to, rozumím, je to mrzí, že se ti to stalo, ale to zvládneš, bude to dobrý a bude to časem dobrý a já jsem tady. Já jsem před pár měsíci zažila zamlklé těhotenství. Bylo to pro mě samozřejmě náročné projít potratem, ale co mi nejvíc pomohlo, bylo právě o tom mluvit. Natočila jsem o tom i podcast a bylo pro mě hrozně zajímavé nejenom sledovat to, kolik žen zažilo to samé nebo něco podobného, ale taky to, kolik žen to třeba i po 30 letech nemá zpracované, protože uh, mi psala paní, která si myslela, že už to má zpracované, má i od té doby už několik dětí, ale vlastně po shlednutí toho mého podcastu zjistila, že to celou dobu uh, v sobě dusila. Uh, přišlo mi to teda hodně, hodně zajímavé a bylo to právě něco, co jsem nechtěla. Chtěla jsem o tom mluvit a vlastně jsem o tom potřebovala mluvit a uh, bylo pro mě hodně těžký, když uh, někdo v okolí dělal třeba, že se nic nestalo uh, nebo o tom nechtěl mluvit. Prostě já jsem zrovna mě měla narozeniny, takže mi přišel třeba popřát k narozeninám a prostě jako by se nic nedělo. Uh, co ale uh, dělat s lidmi, nebo jak pracovat s lidmi, kterým se něco takového stane, ale mluvit o tom nechtějí. Tam je, za mě je tam právě potřeba se zeptat, co by tomu člověku pomohlo a snažit se ho aspoň pevně obejmout a jenom tam bejt. jenom, jenom ta přítomnost, jenom to, že třeba tam přijdete a zeptáte se, tak chceš o tom mluvit, nebo chceš, abych ti udělala čaj a jenom si pustíme spolu seriál a a, a vy tu kamarádku, nebo ať už to bude partner, kamarádka, partnerka, tak ji pevně obejmete, nebo jeho pevně obejmete. A jenom tam budete. Jenom ta přítomnost, to, že vy se zeptáte, vlastně, co by spotřebovala. A když ne, nevím nic, takže tak já tady jenom budu a budu se o tebe starat, budu ti dělat čaj, udělám ti vývar, přinést polívku teplou nebo na. Uh, udělat udělat něco, co toho člověka třeba trošku rozveselí, neignorovat to, udělat, určitě nehrát to, že se nic nestalo, ale jenom říkat já, nedokal, třeba, když se stane něco opravdu traumatického, co člověk uh, nezažil, tak neříkat já chápu, jak se cítíš, ale říct neumím si to představit a jsem tady pro tebe, musí to být strašně těžký, mrzí mě, že se to stalo a jsem tady pro tebe a Jenom vlastně ta přítomnost potom, potom pomůže. Určitě uh, se nesnažit v tom hned hledat nějaký, uh, nějaký smysl, nějaký, nějaký poslání a jenom tomu člověku pomoct, aby, aby to dokázal, dokázal pustit a brát to tak, že ten, ten, ten smutek má nějaký svoje fáze a. Uh, že, že to nějakou chvíli trvá. A potom samozřejmě, pokud to je uh, někdo, kdo to v sobě, kdo, kdo, je v té depresi dlouho, nebo kdo, kdo, kdo ty emoce prostě nezvládá řešit v, v rámci týdnů, měsíců, tak, uh, tak potom už mu třeba ho upozornit. Já myslím, že by ti to pomohlo, kdyby jsme se třeba o tom popovídali, nebo já to chápu, jak se cítíš, ale myslím si, že by si třeba potřebovala pomoct od někoho, a není to, že si myslím, že jsi rozbitá, ale že chci, chci ti pomoct, jsem tady. Uh, možná je důležité zmínit to, že... Uh vlastně to truchlení u každého probíhá jinak a jinak rychle, protože u mě tehdy, když se mi to stalo, tak mi někteří lidé psali, jak mě obdivují, jak jsem si to strašně rychle zvládla zpracovat. A já jsem se tak jako by v koutku duše říkala, ty jo, neměla bych jako být smutná díl, není to jako moc rychle, jak to, že jsem takhle rychle v pohodě. A nebo jiný, někdo jiný mi zase psal, nesmíte to tak řešit, prostě se to stalo a já jsem hned byla jako v pohodě a prostě se šlo dál a to si zase člověk říkal, tak jak to, že já to takhle moc řeším. A právě vlastně těmhle lidem jsem reagovala tak, že já prostě jsem si to prožívala tak, jak jsem potřebovala, a zpracovala jsem si to tak, jak jsem potřebovala, ani ne moc rychle, ani ne moc pomalu, a že prostě každý to má jinak. A je potřeba, aby si to každý uvědomil, že teď se bavíme zrovna o tom potratu, že když kamarádka potratila, byla z toho rok špatná, tak je to v pořádku. A když já jsem z toho byla špatná 14 dní, a pak jsem si to zpracovala, tak je to taky v pořádku. Určitě respektovat to, jak to někdo kdo má a potom, potom třeba jenom dávat takový, takový pomocnou ruku tam natahovat pořád a, a čekat, až třeba ten druhý člověk bude chtít přijmout, ale samozřejmě respektovat to, že uh, někdo, někdo, to zpracuje rychle, někdo to v tu chvíli nedokáže zpracovat, tak to potlačí a pak se k tomu třeba vrátí. I, i to nemusí být špatně, ale myslím si, že třeba je, je dobře, když se nám něco takového stane, udělat si na to ten prostor a jenom se sama sebe zeptat, jak se teď cítíš, co teď ode mě potřebuješ i sama sebe vlastně udělat tam pro sebe tu bezpečnou zónu a vzít si na to třeba pár dní dovolenou, si jenom představit, že uh, by se stalo něco takového, že by si vlastně byla uh, od sedmi do šesti v práci a samozřejmě, že mnoho lidí nemá tu možnost uh, si třeba tu dovolenou hned vzít, ale potom dodatečně třeba jet sama na dva, tři dny někam a jenom tam s tím bejt, jenom si říct, tak pustila jsem to nebo jak se teďka cítím, když, když si na to prostě vzpomenu a jak to vnímám a jenom, jenom si dovolit to cítit, sednout si sama se sebou a říct si, jak se teď cítíš, co teďka potřebuješ po mně, co ti dělá dobře. A to si myslím, že je ten prostor pro, pro, pro naše emoce je, je důležité. Já samozřejmě se tím živím, dělám si ten na sebe prostor ráno, večer, někdy i přes den, což pro mnoho lidí je jako nereálný, ale minimálně aspoň, to nemusí být hodina, ale aspoň chvilička, ráno, chvilička třeba přes den, jenom takový zastavení se, aby jsme nejeli pořád tak žíznivý čáry a v 90 jsme se nezastavili s tím, že to úplně nebylo ono. Já teda musím říct, že mi tvoje audio nahrávky při tom, co jsem prožívala, strašně pomohly. I když jsem ležela v nemocnici, tak bych si to asi nedovedla představit bez, bez tvé podpory. Už jsem ti za to poděkovala mnohokrát, tak ještě takhle veřejně jednou. Já mám další otázku. Takovou, že jsem se chtěla zeptat, co jsou nejčastější problémy, se kterými lidé k tobě chodí. Ale to už si zde zmiňovala, mě by spíš zajímalo, co jsou nejčastější příčiny těch problémů. Zde se nějak opakují, zde se dají zobecnit, protože věřím, že k tobě přijde člověk, který má problém s alkoholem, jiný člověk má problém s přejídáním a jiný člověk má problém s nespavostí, ale ta příčina může být u těchto lidí třeba stejná. Je to zajímavé, že vlastně těch vzorců chování není úplně moc, a většinou se dostáváme do nějakého kořenu, který je pro velkou část těch klientů společný. Marisa to rozděluje několika takovými diagnostikačníma nástrojema, Takže většinou mají lidi problémy s tím, že se necítí dostatečně dobrý, necítí se, necítí se dostatečný, méně cená, nedostatečná, neustále mi někdo v okolí zrcadlí, že nejsem dost dobrá, můj partner, moji kolegové, Instagram. Takže pokud mám neustále pocity méně cenosti, nedostatečnosti, tak to je první první pocit. A co třeba potom takový lidé dělají? Protože oni si to třeba ani neuvědomují, ale já to vidím všude kolem sebe, že ty lidi k tomu, aby něco dělali, i třeba nějaký výkon, tak je často, že ne to, že si nepřijdou dost dobrý. Tak jak se to v našem okolí může projevovat, když si někdo takhle nepřijde dost dobrý. Jsou to vlastně dva opačné póly, které se většinou dějou. Buď to ten člověk nedělá nic a, a prokrastinuje zavřený doma, protože má pocit, že stejně nic nedokáže, že stejně není dost dobrý a stejně, ať udělám cokoliv, tak to stejně nedopadne, tak to stejně nebude mít efekt. A, a stejně mě nikdo nepochválí, neocení. A, tak to je ten jeden pol. A radši nic nedělám, abych nic neskazil, abych necítil tu bolest, že nejsem dost dobrý. A jsou to třeba lidi, kteří hodně prokrastinují, kteří prostě přijdou domů, zapnou televizi, nebo budou hrát nějaký hry na telefonu, na počítači. Budou utíkat, budou utíkat z toho reálného života. Druhý pol toho pocitu nejsem dost dobrá bude vlastně neustálý, neustálý dokazování něčeho někomu. To znamená, vystuduju tři školy, vystuduju tu nejtěžší školu, všechno musím dodělat na 100%, dotáhnout, všem vlastně, neustále čekám na to, jestli mě někdo neupozorní, že jsem něco udělala špatně a neustále vlastně jsem v takovém napětí, co si o tom budou ostatní myslet, co si bude myslet můj partner, můj, můj kamarádi, jestli jsem udělala dost a Buď to je třeba v péči o ostatní, anebo je to v tom, že se snažíme něco dokazovat si v práci. To většinou je i u mnoha žen, samozřejmě, ale zároveň je to hodně takový mužský vzorec, ten workoholismus, to. to, to to přetěžování v práci a řešení toho pocitu nedostatečnosti prací. A nebo potom je to jídlo, potom to jsou různý další mechanismy. Nějakým způsobem vlastně my se cítíme nekompletní, prázdný a snažíme se tu prázdnotu zvenku zaplnit. Ať už to je vztahem, televizí nebo jídlem, anebo prací, nebo uklidem třeba. A myslíš, že se dá říct, že i třeba pokud je člověk soutěživý, tak je vždy zatím to, že si nepřijde dost dobrý, anebo prostě někdo tu soutěživost má v sobě. Myslím tím, že člověk má prostě potřebu být lepší než ostatní. Já si myslím, že je soutěživost a soutěživost a že vždycky se můžete zamyslet nad tím, s jakým záměrem to děláte. Je Plno lidí, kteří hrajou sporty, kde, kde se soutěží o vítězství a někdo tam přijde a bude ve stresu před tím za zápasem, bude házet raketou, když se mu to třeba tenis, bude házet raketou, když se mu to nepovede nebo bude se cítit pod tlakem, nervózní a pak vlastně to pro něj celý bude naprosto stresující záležitost. Druhá, druhá varianta soutěživosti je, že přijdu, a už se předem těším na to, že teda s někým budu soupeřit, že to bude, že to bude vlastně hra, že, že pro někoho to může být hra. Takže pokud to pro vás je hra, a cítíte se u toho celou dobu dobře. Je to super, je to super zážitek. Uběhnout maraton a, a nejdete do toho s tím. Tak teďka to potom pousnu na sociální sítě a dostanu za to 200 lajků, nebo uh, ukážu to mamince nebo tátovi a dostanu za to, to poplácání po zádech. Ale je to něco, jo, tohle chci zkusit, tohle chci zažít a teďka teďka si jdu hrát, teďka si to jdu užít. tak v tu chvíli, pokud nás to neničí, tak si myslím, že soutěživost je naprosto v pořádku. Já osobně uh, jsem soutěživá uh, dřív byla a právě když cítím, že jsem soutěživá, tak je to vždycky z toho pocitu, že že mám pocit, že mi někdo něco může ukradnout, vzít a že se cítím v tu chvíli ohrožená. Ve chvíli, kdy mám, po, mám, mám chuť soutěžit, tak je to vždycky u mě z toho pocitu ohrožení. Jinak jsem úplně v klidu, ať si každý dělá, co chce. A já vím, že já tvořím to, co tvořím, a dělám to ze srdce, ať každý taky tvoří ze srdce, ale. Uh, vždycky mi to ještě tak připomene nějaká situace, že někdo udělá něco podobného, nebo zjistím, že někdo dělá něco, co dělám já a dělá to třeba líp nebo jinak. A, tak vždycky tam přijde okay, ten pocit. <těk> přijde tam taková ta, takovej ten, uh, ten, nájezd toho ega a v tu chvíli se vždycky jenom poplácám po zádech a řeknu, no jo, teď já vím, je to dobrý, prostě dělej to ze srdce a, a třeba teďka s webovými stránkami, já vlastně nemám webové stránky, a protože mám takový nápor klientů po tom, co jsme odvysílali ten minulý podcast, že vůbec nepotřebuji mít webové stránky. A teďka třeba jsem viděla, že ostatní kolegyně terapeutky, kterých já si velice vážím a, a, a jsou, jsou taky skvělí, tak mají třeba krásné webovky, a já jsem sečka okamžitě si musím taky udělat webové stránky, protože tady něco nemám, v něčem jsem jako horší, v něčem jsem jiná a, a začala jsem se sama, sebe, sama sobě v té chvíli už potom smát a vždycky se jenom obejmu a říct, tak budeš to dělat z lásky, protože to chceš dělat, anebo to budeš dělat ze strachu, protože si myslíš, že o něco přijde, že ti někdo něco vezme a jestli ze strachu, tak to dělat nebudem. Takže to je takový moje strach versus láska, to je takový můj rozpoznávací mechanismus. Já to teda mám úplně stejně s tím, co si říkala, s tou soutěživostí. A já jsem si třeba, zrovna teď jsme v podcastu, tak na to téma budu mluvit, protože manžel a všichni, kteří se podílí na broadcastu, tak posledních několik dní neustále sdílí storíčka s tím a tím posílejí hlasy do podcast roku. A já jsem si říkala, Tyjo, měla bych to taky nazdílet, jako, když já mám přece dobrý podcast, jako sdílím tam kvalitní informace, tak jako bych si zasloužila přece nějaký ty hlasy, ale pak ten druhý si říká, no ale víš, co se jako děje, když to nazdílíš, potom začneš soupeřit a budeš chtít víc a víc hlasů, tak to tam radši nedávají vůbec, protože tě to bude akorát stresovat. Takže jsem si řekla, dneska, když jsme byli na procházce, tak jsem si prostě řekla, že to nebudu na ten Instagram dávat vůbec, protože vlastně proč bych, proč bych chtěla vyhrát? Aby mi to ukázalo, že dělám dobře podcast, ale já si jako myslím, že ten podcast je dobrý, já vlastně jako nepotřebuju tenhle impuls zvenčí, nepotřebuju, aby mi někdo dokazoval, nebo abych si tím dokazovala, že jsem dost dobrá, ale je to, je to jako stále ve mně, protože já jsem byla hodně soutěživá, vlastně si myslím, že i to, kde jsem nyní, tak mě tam právě dostal to, to co si popisovala, ten strach z toho, že, že nejsem dost dobrá. Ale myslím si, že je velmi důležité si zastavit a uvědomit si, jestli mi to ještě slouží. Já jsem vlastně tomu vděčná, že mě to dostalo tam, kde jsem, ale když už mi to jenom bralo a stresovalo mě to, tak jsem prostě tenhle vzorec chtěla změnit. A samozřejmě občas se objeví, zejména když se jedná o takové, takovéhle soutěže, i třeba football kroků, kam jsem prostě řekla, že už se ani přihlašovat nebudu, protože. Vlastně ten foodblock už téměř nedělám, ale je tam pořád to nutkání, jako ty mám se přihlásit, nemám. A vlastně jsem zjistila, že mi je daleko líp, když se do žádných soutěží nepřihlašuju. Je to, určitě, je to určitě skvělý, že člověk se dokáže takhle sám se analyzovat a a říct si to. A teďka samozřejmě um, všichni oceňujeme krásný podcast a bohužel už se to bude asi vysílat později, takže hlasujte pro Janí. To, to už bude později, já to bych to, to, to tady jinak nezmiňovala, ne, protože budeme to rozmazávat. <laughs> Přesně tak. Uh, ty jsi teda, já jsem ti do toho skočila, ale zmínila si uh, uh, jeden, tedy jednu tu příčinu, proč lidé mají uh, problémy, se kterými za tebou chodí, ten pocit nedostatečnosti. Co jsou ty další problémy týhle tý první diagnostické uh, metody, to jsou uh, nejsem dost dobrá, potom láska mi není k dispozici anebo něco, něco dalšího mi není k dispozici. Uh, nemůžu to mít, takový pocit bezmoci. Takže ta láska mi není k dispozici většinou pramení uh, z dětství, kdy nás opustí jeden z rodičů, nebo kdy tam ten rodič sice je, ale vlastně tam není není přítomen, prostě moc pracuje, nezajímá se o nás. Velmi často tohle jsou děti, které mají uh, staršího jsou rozence a jsou, maj, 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 mají mezi sebou malý věkový rozdíl. Když to dítě ještě neumí mluvit, tak uh, příklad mám třeba paní, která uh, řeší u dětí to, že se, že má chlapečka uh, roka půl a teďka najednou se jí narodí teda další miminko, ale vlastně celý těhotenství má na rizikovém těhotenství. To znamená, že to dítě od, od tři čtvrtě roku najednou. Má mámu, která jenom leží, která je unavená, která, který je blbě celou dobu, a potom se narodí miminko a ona najednou se musí starat o miminko. A ten starší chlapeček začal mít exem. Takže, takže uh, ta láska mi není k dispozici, ten pocit toho, že mi láska mě není k dispozici, je hodně, hodně častý, a pak právě člověk zase na to jako vytváří další kompenzační mechanismy. A v těch stazích je to velmi zajímavé, že pokud máme pocit, že nám láska není k dispozici, tak se potom buď to stáhneme úplně a do těch vztahů nejdeme, nebo na těch bývalých vztazích vlastně si vytvoříme to kukátko, kterým koukáme potom na svět a každýho toho dalšího člověka už hodnotíme podle toho, co se nám dělo v, tom, v těch minulých vztazích, které, které většinou jsou zrcadlem toho, co se nám dělo v dětství. Málo kdy je to založené na těch vztazích s partnery, ale vždycky nebo vždycky ve velké většině je to založeno na vztahu s matkou nebo s otcem nebo s nějakým sourozencem. A tenhle ten vztah základní se potom zrcadlí třeba v těch vztazích uh, následně. A lidi se buď to stáhnou, anebo naopak se snaží udělat úplně všechno a tu lásku si takzvaně zasloužit. Mají pocit, že si lásku nezaslouží a že se musí strašně, strašně, strašně snažit. A potom to jsou lidi, kteří uh, uh, vůbec nemají sami sebe a jenom se v tom vztahu rozdají a rozplynou se v něm jak ve skleničce vody. A je to neatraktivní. Člověk, který nemá rád sám sebe, není atraktivní pro ostatní lidi. Takže pokud jste ve vztahu, kde si řeknete, ale já jsem udělala úplně všechno, tak to je právě ten problém, že tam nemáte čas na sebe, že tam nemáte sami sebe, že obětujete svoje potřeby pro potřeby toho druhého, že jenom potřebujete dodávat tu lásku od toho druhého člověka, že žádlíte, že nejste schopný zvládnout, když ten partner jde třeba na kolo nebo jde ven s kamarádama a vy umíráte doma strachy, že si najde někoho jinýho. Tak, tak to většinou právě pramení z toho druhého problému. Láska mi není k dispozici. A opravdu tyhle lidi mají velmi často problém ve vztazích a je to něco, co je potřeba odblokovat a začít si tu lásku dávat sami sobě. Dát a začít se mít rád, začít chápat, že si všichni do jednoho zasloužíme lásku a že, že nejsou žádná výjimka, že, že my všichni jsme si rovní a všichni si tu lásku zasloužíme. A pro každého z nás tam je ten správný partner. Pro mě třeba se opakoval ten vzorec Nejsem dost dobrá ve vztazích neustále. Já jsem měla neustále partnery, který, kteří zrcadlili pro mě ten pocit, Neděláš dost, ještě by to mohlo být lepší. A já jsem se pořád tak strašně snažila. A potom jsem vlastně se začala soustředit víc sama na sebe, na to svoje sebevědomí. A ve chvíli, kdy jsem ho vybudovala, tak jsem z toho odešla, tak jsem prostě řekla a dost, tak už, už prostě v tom nebudu a, a vlastně ten současný partner je uh, můj první muž, který to nezrcadlí, protože já jsem předtím si řekla, jestli tam někde někdo nahoře jste, tak mě pomozte, ale já už nemůžu dál, já už to nechci tlačit, já už to nechci na tuto tu urputnost a kontrolu, já už to nejsem schopná ten vztah udržet, a jako kdybych slyšela hlas, vnitřní hlas ze srdce nebo z vesmíru, to je úplně jedno, jak to kdo vnímá, který říkal, už to přestaň tlačit, pusto a stane se to, co se má stát. A pak vlastně jsem si dovolila vybrat člověk, člověka, který si ke mně najednou choval novým způsobem. Najednou mi připomínala, že jsem dostatečná, dost dobrá. A to je právě zajímavé, že v těch stazích si často vyhledáváme Vztah, který je pro nás svým způsobem toxický, ale protože se v tom cítíme doma, protože jsme, jsme známe to, že se necítíme dost dobře ve vztahu, tak vlastně nás neustále přitahuje stejný typ partnera. Někdo, kdo je nedostupný, někdo, kdo se u nás nemá zájem starat, zajímat a snažíme se dokázat tomu partnerovi, že, že teďka jsme to teda dokázali a nalepit nálep, vlastně na ten vztah nálepku happy ending. Zmínila jsi zde tedy ten pocit nedostatečnosti, to, že nám láska není k dispozici, ale ono se to asi nemusí týkat jenom lásky. Může to být i třeba to, že nám peníze nejsou k dispozici nebo zdraví nám není k dispozici. Co jsou tedy ještě další, další příčiny těch problémů? Potom u téhle diagnostiky teda ten další problém je to, že nám něco není k dispozici a to pramení většinou z bezmoci v dětství. Že ať se snažíme, jak se snažíme, když jsme malí, tak nám něco není k dispozici. Pro mě to třeba byl ten pocit samoty. Pro mě to třeba bylo to, že jsem neměla kamarády, že jsem ve škole byla šikanovaná neustále, že jsem, uh, nebylo to teda nic hroznýho, ale, ale já jsem prostě tam neměla kamarádky. A vlastně jsem, neustále se mi to zobrazovalo, to, že nikam nepatřím, to, že mi není k dispozici být součástí toho kolektivu, že jsem jiná, že se mi někdo směje, protože my jsme se přestěhovali v mých pěti letech na Moravu, na vesnici z města, takže najednou jsem tam skočila do školky, kde všichni děti už měli nějaký kolektiv a já jsem byla ta divná, ta z té Prahy, a uh, pořád se mi to opakovalo až do chvíle, kdy jsem, kdy jsem zase se, se prostě naučila to pouštět a říct to není mnou, to je, to je tím, že jsem, že, že ty lidi kolem mě, že prostě si mě nezasloužili, že... A nezavřít se kvůli ním, protože potom strašně moc lidí vlastně se úplně zavře před tou možností, že by to tak mohlo být, před vztahem, před přátelstvím. A znáš mě, jak jsem urputná a jak, jak vlastně jako vždycky se snažím dát tu lásku. A pro mě tam bylo jako potřeba se naučit, že mi to je k dispozici a že třeba teďka i v té Anglii, že jsem o to nepřišla, že mi to pořád je k dispozici, že vás pořád mám, že, že my dvě si pořád máme, že si pořád voláme. A dělala jsem si na to opravdu i hypnozu, že jsem si namluvila nahrávku, kdy sama k sobě mluvím a říkám si, je v pořádku, že jsou teďka prostě na deseticentimetrovém displeji. Ta láska je tam furt stejná. Jsi prostě jsi v pořádku, jsi milovaná a hlavně jsem tady já pro tebe. Když se tedy podíváme ještě na ty vztahy, ty jsi říkala, že jsi přitahovala k sobě muže, kteří v tobě zbuzovali pocit, že neděláš dost. Já třeba znám jiný pár, kde vlastně ten muž měl pocit, že s ním žena manipuluje a potom se rozešli a vlastně teď měl novou přítelkyni a Zase to skončilo z toho důvodu, že měl pocit, že s ním ta žena manipuluje. Ale když se na to dívám vlastně jako out of box, řekněme, jako ten pozorovatel, tak mi vůbec nepřišlo, že by s ním ta žena manipulovala. Samozřejmě jedna věc je to, co vidím a to, co se děje za zavřenými dveřmi, ale myslíš si, že to, že, se to, že to ten muž takhle vnímá, takže to tak skutečně musí být, anebo to je jenom zase nějaký jeho vzorec, že třeba i takové lidi přitahuje? Já si myslím, že jednak takový lidi přitahujeme. Třeba já to teda převedu zase na ten svůj vzorec, že jsem se necítila dost dobrá. Tak jednak jsem si vybrala toho partnera, kterýmu jsem potřebovala něco dokazovat, který, který mi zrcadl ten pocit nedostatečnosti. A, a, a taky jsem si vybrala s ním pořád bejt. Takže ono je dobrý, vlastně zbavit se toho pocitu nedostatečnosti. A pak to buď to ten vztah přestane fungovat úplně, a nebo začne fungovat. To znamená, že když já se zbavím toho pocitu, že se mnou někdo manipuluje, tak najednou to přestanu vidět, najednou se mi to přestane ukazovat. Stejně jako já jsem v té Anglii se přestala cítit sama, aniž by se změnili vnější okolnosti. Naopak ty se vlastně zhoršovaly, naopak se ta doba protahovala. Ale já jsem sama se sebe odstranila ten pocit toho, že se cítím sama. A stejně tak někdo může odstranit ten pocit, že se cítí manipulován, ale zároveň. Je velmi častý, že si budeme vybírat partnery, který s náma manipulují. Takže je potřeba se na to koukat z těch dvou, z těch dvou vzorců, nebo z těch dvou pohledů a říci, je to tím partnerem nebo je to mnou. Protože já jsem se třeba měla pocit, že nemám dost lásky v těch předchozích vztazích, ale někdy ve chvíli, kdy jsem se v té Anglii cítila sama, kdy jsem tam byla nějakým způsobem v, tom, v, tích, v, těch pocitech samoty, tak jsem si připadala sama i vedle svého úžasného muže. A naopak jsem vlastně ty, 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 situace, kdy jsem se cítila sama, vytvářela. Že jsem, že přišel z práce, řekli jsme si, že spolu budeme od pětí, on přišel v 5.30 a byl teda nachystaný se mnou být a já už jsem byla, už jsem začala dělat něco jiného a vlastně jsem se jako v tom pocitu té samoty úplně vykoupala, že teda mi to není k dispozici. Místo toho, aby si člověk řekl, jo, to skvělý, je tady v a pak jsem vlastně třeba vyvolala konflikt. Jo? Takže máme vlastně, potom děláme vlastně někdy v tom vzorci žijeme i přesto, že se ty lidi k nám tak nechovají. Tak my si z těch 100 situací vybereme tu jednu, která nám potvrdí tu naši hypotézu. A to už je potom potřeba se stát pozorovatelem a sledovat, jestli to je v nás, anebo jestli to je v tom partnerovi. Mně se v tomhle přístupu líbí to, že pokud my máme nějaký problém nebo se v něčem necítíme komfortně, tak je potřeba, abychom pracovali na tom my, protože nemůžeme chtít po tom okolí, aby se kvůli nám změnilo. Stejně tak jsem to měla třeba já, když jsem měla nadváhu právě kvůli poruše příjmu potravy a Všude jsem tehdy jako viděla různé časopisy se štíhlými modelkami a i kolem mě štíhlé ženy. A buď bych to mohla vyřešit tak, takže budu bojovat za to, aby na titulkách časopisu byly jenom plnoštíhlé a více uh, vážící uh, ženy, a nebo bych mohla pracovat na na tom svém sebevědomí a na tom, abych se cítila dobře v tom, v tom, kde jsem. Když se díváme na ten dnešní svět, tak mám ale pocit, že je to vlastně úplně opačně, že spousta lidí se urazí, když u nás to teda tak ještě není, ale teď jsem četla, že třeba v Anglii měla nějaká studentka problém kvůli tomu, že řekla, že vagíny mají pouze ženy, že to někoho může urazit a právě jako si myslím, že pokud má ten člověk nějaký problém, že mu přijde, že ho něco uráží, tak si to musí vyřešit on a ne čekat, že se kvůli němu změní svět. Přijde mi to i docela nebezpečné chtít po ostatních lidech, aby se kvůli tomu změnil. Já vím, že je to hodně kontroverzní téma, ale co si o tomhle myslíš ty? Určitě si myslím, že si vytváříme uh, sami ten pohled na svět a že budeme obklopený tím, že s náma někdo nesouhlasí nebo dělá někdo něco pro nás kontroverzního, pokud se budeme cítit nepřijatý, neuznaný, uh, nerespektovaný, tak uh, vlastně vidíme ten nerespekt všude, i přesto, že to nerespekt třeba vlastně vůbec, vůbec není. Nezládneme vtip, nezládneme to, když si z nás někdo udělá legraci, ta vztahovačnost, vlastně přecitlivělost, to je taky znak toho, že jsme přetlakovaný těma zaseklejma emocema, že když si udělá z nás člověk úplně jednoduše legraci, tak to nedokážeme zvládnout, to začneme se obhajovat, urážet a, a určitě to je jako něco, co, co, je, co je naše práce, co potřebujeme si odpracovat my sami. Zároveň, ale v těch stazích si myslím, že je potřeba vyhodnotit to, jestli je na tom potřeba pracovat anebo odejít. Že i ten odchod je je. Je důležité. A já jsem v tom vztahu předtím na sobě udělala hodně práce. A pak přesně nastala fáze, kdy jsem potřebovala odejít, kdy, kdy, kdy jsme se neměnili spolu, kdy jsme na tom nepracovali spolu. Tak ono vlastně se to nevylučuje, protože když má člověk problém ve vztahu, tak a stále v něm je, tak se musí podívat na to, co dělám já špatně. Dělám špatně to, že v něm stále jsem, že si sama sebe dostatečně nevážím. Ale je. Já to samozřejmě taky vždycky nedělám. Když mám třeba já problém s Adamem, tak často, často to svaluju na něj, ale potom zpětně se jako a říkám si, jo, ale proč mi tohle vlastně vadí? Protože to ve mně vyvolává pocity, které jsem zažívala, když jsem byla malá, neuměla jsem si je zpracovat a prostě příště třeba budu reagovat, reagovat líp. Ale přesně jak jsi zmínila, jako nemusí, se, nemusí se to vylučovat, když člověk hledá to, co je u něj špatně, ale že zároveň potom to neznamená, že by v tom vztahu musel se trvat. Mám takovou hezkou větu, kdy si člověk vlastně v tu chvíli, kdy se kvůli něčemu zlobí, tak je fajn si říct, nezlobím se kvůli tomu, kvůli čemu se zlobím. A jenom se tak nad tím zamyslet a vždycky, jak, jak třeba řešit konflikty ve vztazích, to je taková skvělá technika, kterou, kterou, právě řešíme s klienty, třeba nějaký konflikty ve vztazích je, že, že se Zastavíte a, a, a jenom třeba řeknete, Dobře, a odejdete z toho konfliktu. Nemusíte to hned řešit. V tý, s tou horkou hlavou v té dané situaci je dobrý dát si pauzu. A já jsem se naučila vždycky si říct, jo, v pořádku, a pak se k tomu vrátit. Ve chvíli, kdy jsme oba v klidu, a moc mi pomáhá si říct, Anko, nezlobí se kvůli tomuhle, zlobí se kvůli úplně něčemu jinému. A většinou se člověk přesně cítí kvůli tomu, že má pocit, že je nemilovaný, nerespektovaný, neuznávaný a, a zase je potřeba Umět říct ne a dovolit třeba tomu druhému člověku se na něco zeptat nebo se o něco říct a umět na to říct ne. A hodně lidí právě se zlobí za to, že po nich někdo něco chce, že si někdo dovolil po nich něco chtít právě proto, že třeba nemají vůbec nastavené hranice a neumí říct v klidu ne, neumí říct hezky ne, ale místo toho tam přijde ta přehnaná reakce, kdy potom se třeba člověk bojí toho druhého úplně jako na cokoliv zeptat. Takže vždycky si říkám, nezlobíš se kvůli tomu, kvůli čemu se zlobíš. My jsme třeba právě třeba ty pocity, kdy jsem se cítila sama a kdy když jsem měla tu chuť se pohádat, tak jsem potom šla do lesa a používala jsem svoje techniky na to, abych ty emoce pouštěla, o těch si budeme potom povídat na konci. A, byla jsem s tím pocitem nejdřív sama a pak s tím, co zbyde, si promluvíme, pak s tím, co zbyde, tak řeknu, tohle mě mrzelo. Ale když to, vím, že když to řeším s tou horkou hlavou, tak vždycky přijde katastrofa. Takže i třeba říct konflikty s dětma, konflikty s partnerem, tak vždycky říct, já chápu, jak se cítíš, respektuju to, dej mi teďka prostor na to, abych já se s tím chvilku pobila a pak si o tom promluvíme, až oba budeme v klidu, až prostě oba budeme, budeme v pohodě. A ještě jedna věc jenom k té diagnoze ještě je taková, ještě jedna věc, že vlastně v dětství, když se cítíme nemilovaný, tak si vybereme jednu ze čtyř rolí většinou. A je to právě buď to tlak na dokonalost, že se snažíme být perfektní a tu lásku si získat skrze ty výkony. Nebo je to pečovatelka, že se snažíme o všechny pečovat, a dělat to, prostě mít doma naklizeno, pomoct té mamince, nebo všem pomáhat, pomáhat s úklidem, pomáhat se zahradou. A za to dostaneme tu pochvalu, to ocenění. Případně varianta je, že jsme nemocní, že víme, že rodiče se najednou přestanou hádat, když jsou se mnou v nemocnici nebo když mi je blbě. A nebo je to role rebelky nebo rebela, kdy vlastně odmítáme jakýkoliv pravidla a potom se stavíme do té role, mě nikdo nikdy už nebude říkat, co dělat. A vlastně se nastavíme do té role toho, že nesnášíme pravidla. S tím třeba měli na začátku v našem programu některý já jsem se na to zrovna vzpomněla teď. Tak to řekni, ty, historku. Ne, já jsem právě chtěla jako ocenit, že je úžasný mít za kolegyni někoho jako je Hanča, protože nám chodí různý, různý e-maily od lidí, kteří nejenom teda od nich, ale také od lidí, kteří prochází naším programem a většinou jsou teda pozitivní, ale občas se stane, že právě tam se objeví někdo, kdo je třeba ten rebel a právě tam byla takhle paní, která prostě nám tam psala, proč by to měla dodržovat, jestli to má dodržovat jenom proto, že to napsala nějaká Janina s Hankou, tak jsem to Hanče poslala, protože já sama jsem vlastně jako nevěděla, jak na to reagovat, nesetkala jsem se s takovouhle reakcí, no a ty jsi hned věděla odsud a dokonce jsme na to, na to téma vlastně přidali i článek do toho našeho programu. Jak, jak jak zvládnout rebeli nebo rebelství vnitřní. A to je přesně jakoby potom, vlastně to jsou ty emoce, které vznikají. Buď to je to jedna z těch předních prvních vzorců, nejsem dost dobrá, láskem mi není k dispozici, nebo není mi k dispozici něco dalšího, anebo ty role toho pečovatele, perfekcionisty, který když se spojí, tak je z toho hodná holčička, to je na to, aby to člověk vyháněl dřevěným klínem. A případně právě nemoc, anebo, anebo to rebelství. A je potom potřeba Třeba tu roli dostat pod kontrolu. To znamená, třeba většina lékařů, většina sester zdravotních, většina terapeutů budou v té roli pečovatele. A mě to velice naplňuje, pomáhat druhým lidem, ale uh, kdybych s tím nepracovala, tak se tím nechám úplně sežrat a rozdám se. Rozdám se proto, abych někomu pomohla, protože to je to, co mi dělá tu největší radost, to přináší mi to. Tu, tu potěšení, jsem na to takhle zvyklá, ale. A není to špatně, pokud to má člověk zvládnutý. Je to špatně, pokud se nestará sám o sebe a myslí jenom na ostatní, nedokáže říct ne, nedokáže si nastavit hranice. A stejně tak s tím perfekcionismem je. Úžasný, když někdo dokáže dělat věci skvělé a, a dokazovat nebo vytvářet nějaký nádherný věci, ale zároveň je potřeba se umět obejmout a říct že to už stačí, že to je dost dobrý, už nemusíš dělat víc, nemusíš se tím trápit, protože někdy lidi, lidi potom vlastně nikdy nic, nikdy nic, nevytvoří, protože to není ještě dokonalý. To je taky takový častý, častý vzorec. Posledním tématem toho dnešního podcastu je strach. Strach jsme vnímali poslední rok ve svém okolí asi všichni, ať už ze samotného veru nebo z toho, co ta opatření způsobí. Jak funguje strach a proč, proč ho máme? tak strach je takový ochranný mechanismus ná, náš samozřejmě to znamená že pokud mám z něčeho strach tak je to většinou tím že se mi něco uh, ve spojitosti s tím dřív stalo a Ně, některý strach je adekvátní, některý strach je, je v pořádku do určitý míry, ale potom je problém, když, když nám to přeroste přes hlavu a začneme před tím strachem utíkat, začneme, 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 začneme ho potlačovat a on tam tak jako bobtná hezky a roste a a začne, začne z toho být takový monstrum, který nás pronásleduje, který uh, najednou je uh, naprosto stěžení součástí našeho života. A je potřeba se s tím strachem, strachem naučit fungovat, a naučit se i sami sobě naslouchat. A brát to tak, že ne všechny myšlenky, které nám zní v hlavě, tak jsou pravda. Vždycky tam bude znít nějaký. Jako strach se úplně odbourat, úplně celkově nedá, dají se od, nebo nemyslím si, že to jde úplně jako na 100%, že nikdy se ničeho nebudu obávat. A vždycky i uh, spirituální mistři, který třeba já uh, sledu nebo uh, se jíma inspiruju, jako je třeba Alan Cohen, tak i, i, i tyhle lidi mají strach nebo obavy z něčeho, ale už tomu nedávají tu váhu, už tomu nepřikládají tu sílu a umí ten strach vnímat s nadhledem a ze srdce, protože my jsme hrozně zvyklí být zaposlouchaný jenom toho, co nám zní v hlavě a málo kdo z nás je zvyklý se zastavit, zaposlouchat se dovnitř, do srdce a ze srdce cítit tu lásky plnou odpověď a kde nám většinou zní, je to v pořádku, nemusíš se bát, je to, je to v pořádku, je to dobrý, nechat se, víc, nechat se víc vést. Ale třeba pro děti je super dát tomu strachu hlas, říct mu třeba strašilka, která, která přijde v různých situacích. Tak když přijde ten strach z toho, že chci přeběhnout přechod a nerozhlídnout se, tak to je správný strach. Ale když přijde ten strach z toho, že nenapíšu dobře test, nebo neustále, že nemůžu jít do školy, protože nejsem dost dobrá, tak to jsou už nějaký přehnaný signály, který a můžeme s tím strachem vlastně mluvit, můžeme si ho vyslechnout a říct, tak mě podíří, co tě teďka trápí, jako kdyby ty děti třeba fungovaly takhle s nějakým kam kamarádem s nějakou paní strašilkovou nebo uh, s nějak, nějaký hlas, dát, dát tomu vlastně jako identitu tomu strachu a potom s ním diskutovat, potom s ním komunikovat a vykomunikovat to s tou emocí racionálně, že se toho už nemusím bát, že to dla mě děsilo, když mě bylo pět, ale teď už mi není pět a je to hodně o tom, jak mluvíme s tou myslí, protože nás děsí to, co jí prezentujeme, že je děsivý. To znamená, příklad, já když jsem teďka jela po devíti měsících do Prahy, tak jsem si začala říkat, ty brďo, to je teda, to hru po těch devíti měsících do Prahy, to je tak neznámý, to je tak nový, to je jak kdybych jela na měsíc. A jsem začala jsem se cítit, jako když jedu na měsíc. Nebo když začnu, začala jsem z toho mít vlastně obavy, jak to zvládnu tu cestu, jestli mě někdo nezadrží na letišti, jestli budu mít všechny dokumenty a vždycky to vnímání těch situací je naprosto subjektivní a dá se změnit tím, co ty mysli my prezentujeme. Takže když budou dva lidi sedět vedle sebe v letadle a ten jeden si bude říkat, tamhle to je určitě terorista, teďka určitě spadneme, to je hrozný, teďka jsem tady zavřená, nikam nemůžu, tak to bude člověk, který bude cítit strach, který roste a bude to pro něj nesnesitelný sedět v tom letadle, versus někdo další, kdo řekne, no, no tak když tak spadneme <laughs> a jedu na dovolenou, tak si to užiju a jsem v klidu. A říct si právě třeba takovýhle situace, ze kterých někdo může mít strach a vy z nich strach nemáte, jak je to o té práci s tou myslí vždycky, a převést to třeba na jinou situaci, kde strach máte a podívat se na to, že třeba někdo ten strach v té situaci vůbec nemá, a zkusit si, zkusit si tak jako tu jeho kůži nebo tu jeho situaci a podívat se na to vlastně úplně z jiného hlediska. Teď jsi tady zmínila strach z létání. To byl u mě velký problém. Já jsem, i přesto, že jsem lítala několikrát ročně, tak jsem skoro omdlívala, když jsme vzlétali, protože jsem měla opravdu velký strach. A potom, když jsem uh, si to řešila, chtěla jsem se ho zbavit, tak jsem vlastně zjistila, že Mám strach hlavně z toho, že tu situaci nemám pod kontrolou, že se musím odevzdat někomu, kdo ani nevím, kdo tam sedí většinou, a prostě musím tu kontrolu úplně pustit. Jakou roli má kontrola právě při strachu? Obrovskou. <laughs> to, je, to je obrovský téma, když je to většinou kvůli tomu, že když v dětství nemáme věci pod kontrolou tak se snažíme mít pod kontrolou v dospělosti. To znamená, a, a, a v, něčem, v něčem jiném. Když nemůžeme kontrolovat to, co se děje venku, tak se snažím kontrolovat to, co mám, co mám před sebou. To znamená, pro někoho to bude obsese v jídle, pro někoho to bude kontrola toho, kolik vážím, jak vypadám, pro někoho to bude extrémní uklid, pro někoho se to může zvrtnout až do OCD, což je vlastně obsesivně kompulzivní porucha, že mám nějaký kontrolující rituály a s takovýhlema klientama taky pracuju a je to úplně úžasný, jak vlastně je potřeba si uvědomit, pokud to naše mysl vytvořila, tak to taky dokáže změnit. Pokud někdo vedle nás je schopen sedět v tom letadle, tak a být úplně v pohodě, tak to dokážu změnit i já. A stejně tak i to OCD, který bohužel je v dnešní době vnímaný a velmi často jako něco, na co jenom dostane antidepresiva a, a co je nevyléčitelný, tak je to jenom o tom, že s tím neumí v tu chvíli ten člověk, který vám pomáhá pracovat. A, a mnoho klientů z OCD a opravdu a se těch rituálů zbaví úplně, úplně, kompletně. A jsou to potom až jako legrační věci, že vlastně člověk má, má tendenci, pokud nebudu mít všechno, je to i ten perfekcionismus, pokud to nebude prostě takhle, ten tablet, a bude ta tuška takhle, tak se nemůžu cítit v bezpečí. A v tu chvíli je to o tom, o té lásce zase a říct si, opravdu ti tohle pomáhá, opravdu uh, je to o tom, že tuška nemůže být takhle, co, co, vlastně se, co vlastně se v tu chvíli děje a pozorovat ten mechanismus zatím. A já teda opravdu jsem vždycky byla obrovský kontrolor, protože i přesto, že jsem si myslela, že dělám všechno vždycky dobře v dětství, tak vždycky třeba přišel táta, který řekl, že něco není úplně dobře udělaný. a a vždycky, vždycky, přišlo, vždycky přišel nějaký problém. Takže takže člověk má tu tendenci, nemám to pod kontrolou a vlastně je to jako hrát curling, je to, je to jako hrát takový to, jak, jak člověk uhlazuje ten let, aby ta káče mohla jet a takhle vlastně před, třeba před tím rodičem se snažíme mít všechno pod kontrolou a všechno zvládnout, aby nepřišel trest, aby nepřišla kritika, aby zase nepřišlo to dusno, ten tlak. A mnoho lidí má takhle tendenci mít všechno pod kontrolou ve chvíli, kdy v dětství zažívali třeba nějaký násilí kolem sebe, kdy má mě někdo ubližuje a já to nemám pod kontrolou a pak z toho třeba plyne OCD nebo že je pořád někdo zpochybňoval, že si vlastně ty lidi úplně přestanou věřit, že m, měla jsem paní, které, které vlastně její partner neustále uh, říkal, že, že lže, že, uh, že, uh, že, nebo že, že nemá pravdu a neustále vlastně v ní budoval ten pocit nedůvěry vůči sobě a to se potom přetáhne do té extrémní kontroly. Já jsem, malí děti to mají taky, když třeba chtějí šlapat na kulatý kanály nebo uh, se musí podívat pod postel, jestli tam není strašidlo. A, a chtějí mít všechno pod kontrolou. Třeba pobyt ve tmě je absolutní odevzdání kontroly, takže já dřív, když jsem byla ve tmě, tak jsem byla úplně úplně nepříčetná. Mm -hmm. uh, vyšší level strachu je mít strach z toho, že budu mít strach. Což se mi stalo několikrát. Bojím se, že se budu bát. A zrovna, třeba při zážitku s potratem uh, jsem vlastně prožívala to, bojím se, že jestli znova otěhotním, tak se budu bát, že zase potratím. A vlastně to jsem si taky musela zpracovat a hrozně mi pomohlo přesně to, o čem si mluvila, pustit tu kontrolu. Prostě jsem si říkala. Pokud se to má stát, tak se to stane. Pokud se to nemá stát, tak se to nestane, když se to budu snažit, snažit kontrolovat, jak budu chtít. Takže pro mě, zejména v tomhle případě, ta kontrola hrála velkou roli, a to až takovou, že jsem se bála toho, že se budu bát. Já si myslím, že strach ze strachu je velmi častý a, a je potřeba si říct, že ten strach je taky emoce, kterou je potřeba si s ní sednout a propustit jí, pro dokázat jí říct nahlas, dokázat s ním pracovat, o tom si budeme potom za chviličku povídat, jak třeba s těma emocemi pracovat, ale říct to nahlas, vlastně vyslovit to a použít potom nějakou techniku na to, ten strach ten strach pustit a nebát se ho, neutíkat před tím, hlavně před tou emocí, neutíkat, nebojovat s ní, ne, nesnažit se to v sobě zašpuntovat, jenom si říct, já to úplně chápu, že máš strach. Je to úplně pochopitelný. A zároveň vlastně je to i o tom, v jaký identitě v tu chvíli jsme. Takže já vždycky říkám klientům, že jsou ty identity tři. Já se jenom poposednu maličko. Že jsou ty identity tři a, a ta jedna je ta malá holčička. A velmi často v těch situacích... Nebo chlapeček. Nebo chlapeček pardon. Ne že je to to malé dítě a v tu chvíli je potřeba se přepnout na tu identitu toho dospěláka a vlastně to dítě ukonejšit a říci, už se nemusíš bát, já jsem tady a teďka rozhoduju já. Teď to mám teda pod kontrolou já. Třeba to, jak ty situace vnímáme, nebo že ho někdo už nebude trestat, že nemusí nutně dělat všechno perfektně, protože to nepřijde trest a vysvětlit vlastně tomu našemu vnitřnímu dítěti, že už se nic neděje, že už je v bezpečí s náma. A to je teda přesun na tu dospělou identitu. A, a potom pro mě osobně bylo jako ještě velmi důležitý se přesunout ještě na další identitu, že nejsme jenom z masa a kostí, ale že, že máme duši nebo možná naše duše má tělo a že, že jsme mnohem víc, že jsme součástí vesmíru, že, že jsme všichni obrovský množství, množství energie a, a, že i ten vesmír kolem se neděje, že se ty situace nedějí úplně náhodou, že to není, že by svět kolem byl krutej a drsnej a opravdu, když věříme v utrpení, tak budeme trpět. A je to jako kdyby v tom vesmíru, mně to přijde jako na internetu, jako kdyby uh, bylo nějaký Wi-Fi, uh, nějaká, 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 nějaká energie, se kterou se můžeme propojit. A buď to jsme od ní odpojení a cítíme se hrozně sami a cítíme se úplně zranitelně, a nebo se na tu sílu a energii napojíme, na tu vesmírnou nebo božskou energii. A, a, a potom v tu chvíli se cítíme vlastně nezranitelně a ten strach se začne víc a víc rozplývat. Najednou už nemá tu váhu a najednou cítíme mnohem, mnohem víc lásky. A myslím si, že i třeba na tom, že dokážeme pozorovat, že se nám neustále dějou nějaké věci furt dokola, dokud to nespracujeme, že vlastně ten svět je takový zrcadlo. Jako kdyby, jako kdyby, se nám dělo neustále to stejný dokola, dokud si neřekneme, já už pro sebe chci něco lepšího, já už pro sebe chci něco jiného a vlastně vysvětlíme té podvědomí mysli naší, která je taková naše nejlepší asistentka, se kterou se správně naučíme mluvit, že chceme něco jiného a soustředíme se na to, co chceme, ne na to, co nechceme tak potom najednou ten svět začne být mnohem hezčí místo. A já si myslím, že v každou chvíli je vlastně jako několik takových bublin, jako kdyby četovacích místností, realit, které jsou paralelně vedle sebe. A teďka ten covid uh, mohlo mnoho lidí vnímat jako naprostý peklo a někdo si toho ani nevšim, že samozřejmě, že někomu se stalo něco mnohem těžšího, někomu něco mnohem lepšího nebo lehčího, ale i lidi, kteří měli práci zajištěnou, kteří nepřišli o práci, tak to vním, mohli vnímat jako naprostý peklo a někdo jiný to vnímal s mnohem větším nadhledem a klidem. A takhle vlastně si vybíráme to, v jaký té realitě žijeme. A to si myslím, že je na tom potom i právě ve zbavování se toho strachu a velmi, velmi důležitý věřit, že nás něco prostupuje, převyšuje a možná ta víra právě v něco je potom to, co nám nejvíc pomůže se toho strachu zbavit. Teď se podíváme tedy na ta praktická cvičení, která lidem doporučuješ, na to, jak se zbavit strachu nebo jak pracovat s emocemi. Tak které to jsou? Tak já to tady budu postupně jmenovat. Já jsem si tady vypsala techniky, které doporučuju svým klientům, abych na nic nezapomněla. Takže základ je vždycky se koukat na to, jak to bylo v minulosti, třeba psát si deník a vědět, že. Uh, někdy máme pocit, že se stane něco nejhoršího, ale ve finále je to pro nás dar, takže velmi často se zbytečně trápíme kvůli věcem, které jsou potom pro nás ve finále strašně dobře. Takže já jsem třeba ztrátila, ztratila strašně velkou část života tím, že jsem trpěla uh, tím, že se rozpadá ten vztah. Ale když se teďka podívám zpětně, tak jsem za to strašně šťastná, protože jsem získala něco jiného. Stejně tak jsem se strašně trápila tím, že nemám kamarády. A pak, když se podívám zpětně, tak, tak bych bez vás, bez vás, nechtěla být, protože vy jste, vy jste prostě taky obrovskou součástí mého světa. A vždycky se podívat na to třeba, co mě dřív strašně trápilo, a co už se vyřešilo, co už mě netrápí. A ideální je psát si denník, psát si psát si svoje emoce, mluvit k sobě, mluvit se sebou a zpětně se koukat na to, jak tu situaci třeba můžu, můžu vyřešit, nebo jak se ji zvládla vyřešit a zkusit si říct, jak bych to mohl řešit příště. Vlastně udělat si takový scénář dopředu a zkusit to po každý posunout třeba o jeden level. Takže Hledat v tom někdy i takové uh, požehnání v těch situacích, které můžeme vnímat jako něco strašně špatného, ale ve finále je to potom pro nás dobře. Takže uh, v angličtině se říká good things, bad things, who knows. Takže je, je, je někdy napovážnou, jestli je to vlastně dobře nebo špatně, to, co se děje. Potom je potřeba si říct, že ne všechno, co nám zní v hlavě, je pravda takže uh, brá to tak, že tam někdy budou uh, nějaký katastrofický scénáře nějaký ustrašený myšlenky a že jenom potřeba je se v tu chvíli poslechnout a vyslechnout si ty emoce a nechat je tak zvaně projít se, jako kdybychom surfovali a sjeli jsme jako volno na surfu a dovolit těm emocím vlastně uh, bejt slyšet dovolit si je říct nahlas, napsat je na papír uh, vykřičet je a nechat je projít, pustit je. To je to nej, to, to ne, to ne, ten největší problém, co děláme, je, že před tím utíkáme nebo s tím bojujeme a bojujeme s tím, že se takhle cítíme. Vlastně já používám s klientama dvě zásadní techniky, což je uh, teda hypnoza, to je ta terapie samou sobě a potom s ní používám i takzvanou autohypnozu, kdy k sobě mluvíme v meditaci nebo v tom hypnotickém stavu, vlastně mluvíte sami se sebou a vysvětlujete si, že třeba už se nemusím bát, už to je jinak, už jsem někdo jiný, už mi není pět, tohohle už se nemusíš bát. A stejně funguje i tapping, to je technika, kterou jsme zmiňovali v tom prvním podcastu, která je úplně skvělá, která začíná tím, i přesto, že se cítím takhle blbě, tak se mám ráda a přijímám se. Přijímám tuhle situaci. Ale vlastně nejprve říkáme všechny ty špatné emoce. jsou a Zároveň s tím děláme takový poklepávání na určitý body. Já to tady nebudu úplně... Nepůjdu do detailu, protože jsme o tom mluvili v tom prvním podcastu. A nebo určitě si můžete najít na internetu tapping. Já když tak potom připravím ještě nějaký zdroje, které můžeme poskytnout. A jsou v češtině knížky o... Je to technika v češtině, se jmenuje poklepávání. A je... A je skvělá, jak tím, tím vlastně nejprve řeknu nahlas to, co mě trápí, to, co je blbě a pak si řeknu, no možná už bych se takhle nemusela cítit. Možná už to teďka můžu pustit a vybrat si vlastně něco, něco jiného. Takhle já jsem velmi intenzivně touhle technikou třeba pracovala s těma svejma obavama a strachama. A pak hezká je věta, že si třeba opakujeme, co kdybych si teďka vybrala klid, nebo jak bych se cítila, kdybych věděla, že to bude v pořádku. A vlastně takovýma myšlenkama, jak bych se teďka cítila, když bych věděla, že na tom letišti mě nikdo nezastaví. Jak bych se teďka mohla cítit, když bych věděla, že to všechno dobře dopadne. A takovýma jako pomalejma otázkama se vlastně navádět na lepší a lepší a lepší myšlenku a vlastně tak jako po schůdkách stoupat k tomu, že se začínáme cítit, cítit líp a líp. A pak je důležité vždycky si ty emoce vyslechnout a zase chápat, že tam většinou mluví to malé dítě a to vlastně z té pozice toho dospěláka obejmout, vyslechnout, pochopit a pak si říct, to už ale nejsem já. To je skvělá technika opakovat si, to už ale nejsem já, takhle už se nemusím cítit. Tohle bylo, ale už to není a já už si pro sebe vybírám něco, něco mnohem lepšího. A potom. Je hrozně důležitý udělat si čas na sebe, vytvořit si ten prostor, kdy, kdy poslouchám, ať už to je procházka nebo čas, kdy zavřu oči a jenom slyším, co je vevnitř, a řeknu si: Teďka si dovolu všechno cítit, teďka si dovolu cítit ty emoce, které potřebuju pustit. A jako kdybych třeba mluvila sama k sobě a řeknu, tak mi to všechno řekni. Jako kdybych si sedla s tou nejlepší kamarádkou a řekla, jako když my dvě si zavoláme a řekneme, tak mi to pojď říct, co tě trápí, jak se cítíš. A vlastně si o tom promluvíme, tak i stejně si člověk může promluvit sám se sebou, ale je potřeba si na to udělat ten prostor a, a čas. A určitě neutíkat a nebojovat s tím, ale dovolit si to cítit a v tu chvíli vlastně to může odejít. Když s něčím budeme bojovat a budeme říkat ten hrozný strach a budeme před tím utíkat, tak to je největší, nej, nejjednoduší způsob, jak to ještě zhoršovat. A brát ty situace, které se si nám dějou na venek, jako něco, co nám vlastně ukazuje to, co ještě máme vyléčit. To znamená, pokud mě někdo neustále štve s tím stejným způsobem, tak si říct možná, to není nutně o tom člověku, ale i o mně, co vlastně já v sobě mám za tu nataženou strunu, co v sobě cítím. A když to je třeba nějaká situace, která se nám děje furt dokola, tak, tak s ní můžeme pracovat. Samozřejmě, že nás potom vykolejí věci, který, který třeba nedokážeme úplně ovlivnit, ale je, je potřeba vždycky vzít tu sílu a říct: Mám tu sílu to teďka vnímat jinak a vykašlat se na to, pustit to a vždycky to říct nahlas hlavně. A potom a všemi smysly dovnitř, všemi smysly ven, tím myslím, že dovnitř čerpáme to dobrý, tu pochvalu, to ocenění a to, že k sobě mluvíme a zároveň ze sebe říkáme třeba to negativní, co cítíme. A všemi smysly může znamenat, že to někdo vykřičí, někdo to vypíše, uh, někdo si to napíše a pak si to přečte uh, uh, nebo, nebo i, i fyzicky to vlastně vypustit, jít si zaboxovat, uh, bouchnout pořádně uh, do postele. Pamatuješ si, jak jsme se u Janky učili Vlastně vypustit ze sebe ten hněv a tu agresi, protože my hodný holčičky, jsme zvyklí, všechno držet a tlačit to dolů a hned všem odpustit. A vlastně nejsme vůbec zvyklí pustit ty emoce a na někoho se třeba i rozčílit. A je úplně nejlepší se rozčílit na toho člověka, když tam není ideálně, a vlastně si před sebou představit třeba v zrcadle toho člověka, který nás rozčílil nebo který, kterýmu potřebujeme něco říct, a nebo mu napsat dopis, ale uh, říct to, říct to jemu, říct to konkrétně jemu. Takže i třeba u toho tappingu prostě si pořádně zanadávat a říct a, a potom, potom už to jede, já tady nebudu, nebudu nadávat, ale vždycky říkám klientům, a musíte víc, musíte pořádně si zanadávat. Není to o tom říct, no to mě trochu rozčílil a, a, a pak vlastně jako čekat, že ta emoce odejde, ale prostě si pořádně zanadávat, pořádně to pustit. <laughs> pořádně prostě to pustit ven. <laughs> a a potom je super třeba si sednout před zrcadlo. Já mám takovou svoji svatyni, místo v šatně, kde sedím před zrcadlem a mám na něm kolem sebe nalepený lístečky s různýma mantrama třeba zasloužím si být zdravá, zasloužím si být milovaná, je to tady všechno pro mě, všechno to mám v sobě, nebo nebuď na sebe dneska tak tvrdá, máš na všechno čas, buď na sebe hodná, buď k sobě trpělivá. A takovýhle mantry si na to zrcadlo můžeme nalepit a vlastně si tam sednout a jenom s těma emocemi si tam pobejt, ale už vlastně jdeme do prostředí, který je pro nás už nachystaný, už, už je nachystaný na to, že to pustím. Skvělá je hudba, úžasná je hudba, jsou skvělé písničky s názvem třeba Fuck You, která prostě je skvělá u toho si prostě zaboxovat, zamlátit, pustit ty věci i třeba s nějakou hudbou nebo nějaká smutná hudba, o který si vždycky rozbrečíme. Tak já mám i Alba, který si pouštím, když potřebuji pustit emoce, furt dokola. To stejný, že jsem na to zvyklá, že tohle je písnička, kdy to všechno pustím. A je, je, je super si třeba na nějakou skladbu takhle udělat zvyk a pak třeba tu skladbu použít ve chvíli, kdy Dělám ten tapping a já teda musím říct, že s tou hudbou pracuji hodně. I, i skrze tu hudbu můžeme vlastně si navozovat ty pozitivní emoce a uh, navozovat si navozovat si ty hezké emoce skrze nějakou písničku, zatancovat si a tak jako to. Vlastně přetlačit tu negativní energii. Mě teď napadlo, když mluvíš o té hudbě, ještě dotaz. Když třeba slyšíme nějakou písničku, která v nás vždycky vyvolá pláč, tak znamená to, že máme v sobě nějakou nevyřešenou emoci, nebo je to prostě normální? Tak je možná potom zajímavý se zamyslet, kdy jsme tu písničku byli zvyklí poslouchat, jestli to třeba neevokuje nám nějaký bolestivý období z minulosti, který by ještě nebylo zpracovaný. Samozřejmě jako to neznamená, že byste si po rozvodu měli pouštět svatební song furt dokola. A, ale Jenom, jenom, se nad tím zamyslet, proč třeba u ní pláču a zase, co to pro mě znamená a buď to to využít, anebo, anebo, to nechat být, nebo to prostě zase pustit a, a někdy je potřeba právě i se a mít tu vizi a koukat se na ty dveře, které se otevírají, a ne na ty dveře, které se zavřely. Takže hodně lidí, když přijde o nějaký vztah, tak tak neustále se koupou v tom, jak to mohlo být hezký, co mohlo být jinak, co měli udělat jinak. Místo toho, aby si řekli, dobře, tyhle dveře se teď zavřely, něco si z toho beru, nějak se poučím. a jdu se otočit doprava, kde se mi otevřelo pět dalších dveří, ale nevidím je proto, že se pořád koukám na to, co jsem ztratila. A ne, nevidím to. Co najednou můžu získat. A zpětně třeba to pro nás zase bude dár, když přijdeme, já nevím, manželovi na nevěru, tak uh, možná to byl stejně Pitomec a uh, ten další manžel potom bude skvělej. Ale je ten rozdíl právě v tom, že někdo se tím nechá absolutně zničit a bude pak nemocný a bude to v sobě držet na zbytek života, a bude to zahořklý člověk. A někdo na sobě bude pracovat, pustí ty emoce, bude si zaboxovat, zakřičí si řekne o tom bývalém manželovi, jaké je to ta dada a potom ale potká někoho mnohem lepšího a vlastně zjistí, když se podívá zpětně, to bylo to nejlepší, co se mi stalo. A to je zase ta role, role oběti. Důležitý je ten, ten opravdu to, to, už nejsem já, ta změna té identity, tak to je ta jedna z nejdůležitějších technik, kterou všichni určitě, určitě zkuste. A potom sledujte to, co vám energii bere a co vám ji dává. A snažte se dělat víc věcí, které vám tu energii dávají a míň věcí, které vám ji berou. Takže pro mě třeba čistka na sociálních médiích je naprosto zásadní věc, kterou jsem zvládla udělat já, doporučuji i klientům. Já jsem dřív sledovala fitness modelky, teďka sleduju český fotografy, tebe a, a nějaký nádherný prostě profily, který když odevřu ten Instagram, když už ho odevřu, tak se mi to líbí, to, co tam vidím. A nevyvolává to ve mně pořád pocit, možná bys měla mít sixpack, možná bys jako měla vypadat jinak. A Neustále třeba porovnávání s někým dalším. A to je i jako o tom, že pokud si neustále vybíráme se s někým porovnávat, tak je to potřeba uzdravit, ale není to o tom, abychom potom si listovali katalogem fitness modelek od rána do večera a cítili se u toho skvěle, ale abychom si vybrali něco mnohem lepšího, co nám vlastně přináší radost a co nás někam, někam posouvá. Potom, Stát se pozorovatelem je velmi zásadní a zkusit nereagovat hned, třeba ve vztazích jsou většinou konflikty. Tak, tak pozorovat, co mě vlastně trápí, a zkusit si potom přesně říct, je možný, že je na tom nějaká část moje, že už je to něco, že jsem se takhle cítila vedle táty, vedle mámy v dětství, a vlastně si zkusit sama sebe zanalizovat třeba na základě těch, těch vzorců, o kterých jsme si povídali, a pak s tím vzorcem pracovat a je potřeba si odpustit a ideálně i odpustit ostatním a brát to tak, že to odpuštění, právě to puštění těch emocí, emocí děláme pro sebe. A to odpuštění na, tam leží jako taková třetí, takový třetí level. Většinou je to nejdřív zranění nebo rozčilení vztek. Pod tím je ten smutek, to zranění a pod tím je to odpuštění. A já vždycky klientům říkám, jestli chcete těm rodičům odpustit, tak jim nejprve pořádně vynadejte a puste to, vy, vybouchejte to ze sebe a ne to, že si budete sednout k ním do obýváku a řeknete jim to na plnou pusu, ale řekněte to do vzduchu, na procházce, u tapingu, vybouchejte to ze sebe, vykřičte to ze sebe a potom, až ve chvíli, kdy pustíte tu největší nálož těch emocí, tak si o tom třeba s tím, i s tím třeba blízkým člověkem můžete, můžete o, popovídat a zároveň je důležité, když třeba člověk někomu něco udělal, tak si odpustit i sám sobě a třeba napsat omluvný dopis, který třeba nemusíte poslat. Někdy se třeba někomu člověk omluví, a on tu omluvu nepřijme. Ale to nevadí. Já jsem, já jsem udělala chybu, za kterou se omlouvám, život jde dál, je v pořádku dělat chyby, je potřeba se z nich poučit, případně se omluvit. A to, že tu omluvu někdo nepřijme, to už to už nemusí nám vám vadit a nemusíme se pořád cítit provinile. Ty pocity viny jsou vytvořený proto, aby s náma někdo manipuloval a většinou právě my, který jsme vyrostli jako ty hodní holčičky, tak ty pocity viny máme strašně intenzivně a je potřeba se naučit je taky pustit a nenechat s tím se sebou manipulovat. Takže vyprazňovat ten hernec na ty negativní emoce, naplňovat ten hernec na ty pozitivní emoce, a potom taky se soustředit na to, co je dobře a být za to vděčný. Ta síla té vděčnosti v našem životě je strašně silná a máme tendenci, když v našem životě 10% věcí nefunguje, tak se na ně zaměřit takovým způsobem, že z nich uděláme 100% a vůbec nevidět těch 90%, které fungují a neustále se zaměřovat na to, až se tohle změní, až se tohle změní, tak pak si odpočinu, pak budu klidná, pak budu šťastná, až zmizí tenhle problém, tak pak teprve si odpočinu, budu, budu v pohodě a budu šťastná. A ono čím víc se uvolníme v tom, jak ty věci jsou teď, a čím víc pustíme tu kontrolu a dovolíme si být šťastný teď, tak tím jednodušeji se to pak změní, protože to štěstí je vnitřní nastavení, to vnitřní volba. A je to jenom na nás, jestli s tím, co máme, budeme šťastní, anebo nešťastný. To si teda krásně schrnula Haní. My se tedy blížíme, nebo už jsme došli na závěr dnešního podcastu. Nicméně i po tomto podcastu se můžete ještě těšit na pokračování ve formě hypnózy. Ty k tomu určitě řekneš víc. Já, my jsme vlastně v tom minulém podcastu dělali hypnozu naživo a tentokrát jsme se rozhodli, že ji uděláme samostatně, že k ní dáme i hezkou hudbu, aby, aby, si to potom lidi mohli pouštět zvlášť a nemuseli to hledat v tom podcastu. Takže to ještě dovytvoříme a, a bude to právě hypnoza na to, jak správně mluvit s tou myslí, jak se v tom uvolnit, dovolit si pouštit ty emoce, být šťastný, vybrat si, vybrat si, to hezký na tom životě a, a být šťastný. Haníku, strašně uh, moc děkuju za to dnešní krásné povídání. Věřím, že to spoustě lidem uh, něco dá. A ještě se mi vybavilo u našeho předchozího podcastu, tam samozřejmě, jak ty si říkal, že se člověk zaměřuje na těch 10%, který jsou špatně, nebo třeba i na 1%, procento, který je špatně. Uh, tak pod jedním z těch minulých podcastů jsme měli samé krásné komentáře a pak tam jeden pán psal, že máme moc času a řešíme kraviny. A já jsem uh, jenom Chtěla říct, že kdyby si každý udělal aspoň trochu času na to, aby tyhle v uvozovkách kraviny řešil, tak by všem na tom světě bylo daleko lépe. Takže to za mě na závěr. Já bych teda ještě ráda řekla, že když by mě někdo chtěl kontaktovat, tak mě najdou případně na Instagramu nebo Facebooku Dost dobrá a případně mi můžete poslat e-mail na hankazavináčdostdobrá.cz nebo hankazavináčcukrfree.cz podle toho, co bude pro něj jednodušší. A odpovídám s velkým spožděním, takže za to se předem omlouvám, když se mi tam toho nahromadí víc. A na závěr bych chtěla ještě říct jednu důležitou věc, která pro mě byla v tomhle zásadní: že ten osobní rozvoj někdy může být i past a vlastně neustále nacházíme další a další problémy, které máme a je potřeba se zastavit a uvědomit si, že nejsme rozbití a že je s náma všechno dobře, že vlastně to máme v sobě, to, co hledáme, a jenom je potřeba se v tom uvolnit. A v pořádku na sobě pracovat, je v pořádku uh, pracovat s emocema, je to skvělý, když to umíme, ale jenom abychom neměli pocit, že mezi tím, co si přejeme a mezi tím, kde jsme je nějaká obrovská mezera, abychom chápali, že to je o tom, jak sami sebe vnímáme a že i když máte nějaký vzorce z dětství, tak si zasloužíte lásku už teď, zasloužíte si mít vedle sebe partnera a že vesmír nevyrábí uh, tu skládačku s nějakýma chybějícíma kouskama, že je nám to k dispozici a že někdy je potřeba počkat na ten správnej, správný časový nastavení a netrápit se tím, že to tam ještě není, žít, užívat si ten život a ono to tam přijde, přijde samo a, a skočí tam to, co tam má být, to, co tam už bylo připravené, celou dobu pro nás. Děkuji, Hani. Děkuji moc za pozvání, Já si toho vážím.